Kámen úrazu. Výborná svičková. Ta prcková, ty se dneska povedla, ta svičková, víte? No, dneska mimořádná, jsem si dneska pošmáš, teda. Opravdu boženo. Ta tvala dělala, ty jsem na to míchala všecko, dělala vomáčku, já mu zadělávala knedle, jsem zadělávala knedle, no. Je taky no. Netkon, že vám všecko chutná, prosím tě, buchvíc se do toho dává. No dobrý to bylo, moc dobrý, to já zase poznám, jsem kuchařka. Mám si to nějaký narýmání, nebo já nevím. Žlužko, abys ještě nebyla, zase, abys nečekala nějaký děťátko další. Ježiš, prosím tě, máme, já si dávám pozor, to víš, že jo. Jo, dává si pozor, to můžu potvrdit. No, ty tak něco můžeš povídat. No, ne, říkám, že si dává pozor na křižovat, když přichází. No, tak to hledá s tebou, ty. No, nech na to. Jo, opravdu, ale musím takovou svíčkou se naposled jedl, Boženko, to vám musím říct, to bylo v hotelu u Ploutve, to bylo v Chrudimi, ne, bylo to v Ceboni, to bylo, to už je před válkou, to ne, před tou druhou. Mami, nemáš tady něco proti nadjímání? No tak počkej, tak tě stoupne na břicho, no, takže nějak to uděláme. Ne, prosím tě. No, tak já se nic nemám, já se nenadjímám, já jsem pořád takováhle, co abych se nadjímala. Ty jsi nadjímaná už od Jány, od mala, prosím tě. No tak jsem se nadmula jednou, no. To když jsem byla svazačka, a potom jsem se neodmula. No tak vidíš to, no, tak to mám teďka. No a kdo se má na to nemoudnout? A hergo, sakra, koukat. Podívej se na sebe, jak vypadáš. Ale ne, prosím, já nechte to, já jsem to myslela. To je opravdu krásy. Já to myslela úplně jinak, jestli se dmeš nebo nedmeš, to mě jedno, ale já jsem jako nadmutá. No tak si jdi od stolu, že jo, když jsi nadmutá. No jo, no. Já jsem si pošmák. Ne, bylo to opravdu dobrý. Mimořádně říkám, druhá nejlepší svíčková v mém životě. Ahoj. No nezdar, kde jsi byl? Já mám hlad. No, tak, já jsem myslela, že nepřijdeš domů, nebo že se někde najíš. Říkal, že přijdu na. No tak to je dobrý tohle. No, to je výborný, tak. No by se to všechno snědli. Tak dobrá svíčková byla, Patriku. No výborná. Ty to máš tak rád, od dětství jsi to měl rád. Počkej, to byla svíčková, jo. No svíčková, no. Teda to vám pěkně děkuju. No tak prosím. To co to je, ale? Pozor. Hala, co to? Do okna kámen, přátelé, ty jak té Čapkově povíce. Ty jak té povíce od Karla Čapka. No to snad No co to je tohleto, tačko? Ještě, co to je, jenom kámen, já to mě to válem přerazilo nos. Herbo, já už snad přerazím, já půjdu, tam ale nikdo není, tam kdo to mohl. Podívej se tam z okna. No, je tam někdo? Víš, co se stalo? No, teď se přes Zabruško někdo hodil kámen nám do okna, rozbil v okno, zimně rozbije v okno a tohle to takhle šutr. No to, co tohle to je. Sakra, já ho tady mít, tak ho teda rozcupuju. No, přátelé, to je opravdu, to je něco tak neurvalého, to je opravdu, to by se nemohlo stát ani předloni ještě tohle, no, to je něco, ten svět tak, ten jde do záhuby, přátelé, ten spěje do pekla, ten svět spěje do pekla, to vám říkám. No dobře, ale chápeš to, někdo vezme. Proč by tohle dělali? A hodí ho do okna, proč? Dneska je to vůbec, máš takový záhady, který nevysvětlíš, že jo? Prosím tě, taková záhada, někdo beme šutra, to je prostě na první tři tohleto, prosím tě, nám hodí, nás mohl taky zabít, čověče, takhle. No dobře, tak ale... A to musel být nějaký silák, do druhého patra by se trefil, takhle, to musel být někdo takhle. No musel mířit teda. No tak... Okay. No to nejde mířit prostě, ale máme rozflákanou tabulku. No to je to okno, no, teďka takhle, skláři jsou drahý, všecko je drahý. Dneska, tak tohle. Počkej, tak ale já to dost dobře nechápu, ale... No tak já to taky nechápu, teď kdo by nám tohle dělal? To znamená, dělal? Že já nevím, no tak třeba jsme někomu ublížili. No to je fakt, hele, třeba máme nějakého nepřítele vnitřního, ani nevím o něm. Moment, já vzpomínám... Proč bychom měli... Moment, já vzpomínám, Klosterman je po smrti, Čapek ne, někdo taky... To... Nezval, no já jsem nikoho neurazil. Já nevím, já jinak nevím o nikomu. Poslední dobou jsem se choval slušně. No a já, Ježišmarja, já jdu příkladem v tramvaji, já neplatím už několik let, tak jdu příkladem. No takhle. Já teďka vzpomínám, jestli, ale ne, když jsem s ním šla. Co? Ale ne, to nic, to jsou co jste říkala, takový... že jsi šla? Nebo... Ne, že jsem, vyhověla prostě, no. Vždycky, no ty... když jsem byla požádána, tak... A počkej, tak nevím, tomu já nerozumím. Kdo by mě nenáviděl, tak, jako... Já taky vyhovím, důvod. Všem dětem vyhovím, já ve škole taky, já řeknu děti, že chtějí méně soli, tak méně solím, víc osladím, všecko takhle to dělám, no. Já nemám, no děže, já vůbec, mě mají všechny rádi, vždycky, když si to řekneme, když mám svátek, jo? No, rádi, no, tak to vždycky, taky nevíš, víš, co to vždycky taky, dostanu, tačko. To taky může být zavářka.
ale prosím. Ale ne, přetvářka. No, teda takhle, no, no, takhle, no. No, takhle. No, to je fakt, ale můžu se na tebe milé tvářit. Ale to já jsem zase třeba... ten, já jsem ten... Ne, to je to fakt, ale Patrik má pravdu. Já jsem sifolog, to já zase poznám, já jsem sifolog na tohle. Cože? Že jsem sifolog na tohle. Psycholog, ježišmarja, to je hrozné tohleto. Ne, ale fakt je ten, že rozumíš, to může být faleš od těch lidí. Tváří se na tebe, rozumíš, upřímně milé. A třeba tě potom pomlouvaj. Vždycky. To nikdy nepoznáš. Anička Stehlíková, to je hrozně miloučka. Janička Berberová, taky moc milá. A Andulka Kolářová, taky bezvadná. Prcková, Soňa. A co taky. Ty, Patriku? No, všecky, no, všecky jsou milí. Co, Patriku? No? No jas. Ty jsi byl u té policie, ty tam třeba nějaký, to mohl nějaký vrah to mohl být, co tam po něm se pomstil. A na mě se nekoukejte, já jsem taky slušnej. No tak to ježišmáre, ty jsi taky za od slušných rodičů, abys nebyl slušnej. Já jsem nikoho taky neurazil, každýho zdravím, dobrý den, nashledanou říkám, no. Pravidelně i nepravidelně. No, jde o to, jestli třeba, jestli to někdo není z posluchačů. Tak jo, takhle myslíš, jo, no, takhle, že by jako to někdo takhle nás nemá ale rád. Fakt, hele, že by takhle... Třeba nás někdo prostě nemá rád. Že takhle by to házeli lidi, ale to já nevěřím. Nás všechny mají rádi, prej, jsem slyšela. Říkala i Prcková, že to slyšela. Že to všechny říkají. No tak nevím. No, přátelé, tak... je to záhada, opravdu záhada, ale víte, že se cítím trošku jako ohrožen. Já se cítím jako po Mnichovské republice, víte? Takže jako, tak mám takový pocit podivný, víte, jako že naše no republika... No je to, já vím, je to zrada. Je to ty to bereš jako, že jo, Mirko? Já to beru jako trošku Mnichovskou zradu. Nějakým uh-huh. způsobem trošku, jako víte, tak nevím, co si o tom mám myslet. No jo, ale na koho se teda obrátit? No, jsme měli tolik přátel, všichni slibovali, cokoliv se nám stane. No. Ať se na ně obrátíme. No, obrátili se k nám zádama, že jo? No, tak to myslel, ne? No, tak kdyby jsi že já kdybych chtěl, tak hned přijdou holky ze školy, z jídelny přijdou. No, ještě to, no, tak to, prosím tě. Já to... se můžu obrátit, tak hned přijdou na ně. To by hnedka přišli. No. To víš, že jo. Tačka, podívej se tam ještě někdo, já tam nepůjdu. Podívej se, jestli tam někdo není, ještě nečíhá s dalším šutrem. Podívej se tam, tačko, běž tam podívat se. No, není tam nikdo. No. Opravdu nikdo? Stejně to je záhada. No, co ta sousedka, tačko, ta vlast, teďka je vykradená. Víš tam? No, tady. No, od nás. Moránka. Jo, ty myslíš, jako, že by nám... No, no. A když nám... Třeba, se třeba závidí nám, to. Že máme ještě nábytek. A prosím tě, teď nemá co nám závidět. No, ona by nedohodila, ona má takový ruce, se podívá, jaký no, má ruce, ta by nemohla dohodit. Ten dneska... To by někomu mohla říct no. taky. Někomu mohla říct taky, dneska víš? Závidějí to, co nemají. Nebo... I to, co nemají lidi, že jo, tak mu to taky závidějí. Teď přátelé, pravda, závist je hrozná vlastnost. No jistě, je. Třeba, je. To by záviděl mé pero, by záviděl Konstantin Bíbl třeba. Nebo řada, to bylo něco neuvěřitelného. No, jak ti to záviděl? No ne, říkal ten to z takové dražbě od Viktora Iga, to bylo péro Viktora Iga, ty to víte, mámo, než mu někdo ukracil dlouho tady u vás v ložnici. Mirko, sliníš. No, promiň. No, je to... No jo, to jsou záhady, opravdu. No, ale já mám ještě jednu variantu tohoto příběhu. Ale, tak povídej, Dominičku. No, co kdyby... To jsem teda zvědavá, co z tebe vyleze. Co kdyby to byl... Meteorit. No, teď se, teď se o tom hodně píše v tisku, že padají meteority a že kdyby se to našlo, že to náležitě ocení. A nám to říkali i ve škole. Jirko, kde je ten šutr? Tady. Ukaž. No, ale je to možný? No, počkejte, možný. No já, hele, to je spadlo pravda. Z nebe. To mohlo spadnout z nebe taky klidně, to je pravda. Že to třeba... No, ale to už... No, a to už padlo teda, ne? Tam je hrozně světelných let a možná, že to padá postupně. No, nebo to spadlo. Nebo a někdo to třeba zase hodil, jakože... No, zase prostě hodil dál. Nějaký dobrý člověk si myslel, že nemáme peníze, tak nám to hodil, aby jsme za to něco dostali. No, to je blbost, mami. No, já nevím. No, že to našel a hodil to dál, jako, no, ale a rozbil okno, ale jestli to je meteor... Jak jsi to říkal, že to je meteor... Meteorit. Meteorit, no. Ukažte to. No, podívej se na to. Čuchněte k tomu. Čuchněte k tomu. Teda to, no je to možný, že to může být. Oni teďko, no jak jsi říkal, že teda... No jo, je, hele, protože to jsou takový záhady. To máš jako s těma Májová.
Jaký Májova? Že? To nevím ani já, jak jsem chytrý chlapeček. No ty Májovci přece, no, to poselství. To vždycky jsme průvodu záděli, alegorický vůz, já dělala vidličku vždycky. Ale ne, to je něco jiného. Ježišmarja, to si, no, prcková dělala nůž. To je přesně to samé jako ty záhady nevysvětlitelné, jako v Anglii, třeba rozumíš, v obilí. Jo. Tak tam jsou takový ty, rozumíš, no tohle to od Májovců. No to jsme šlapali, jo, přece jednou s taťkou, to už je dávno. Ale ne, to je něco jiného, no, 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 co si šlapala. No to jsme šlapali prostě, s taťkou. Rozumíš, tam je prostě nevysvětlitelný, že to by člověk neudělal, protože to je tak přesný, jo. Jo, ty myslíš tohle, takový ano, přátelé, o tom jsem četl studii. Hyenogryfy, viď, takový. Hyenogryfy, hyenogryfy, pro boha. No říkám, jo. To je hrozné. Ne, to možný, no. No, tak... no, protože celý ten svět je takový přece, já jsem o tom taky slyšela, že Karel Máj, jo. Já ty Máje vždycky, no, tačko, to byly Máje. A dlouho nebyly Májovky houby, dlouho už nerostou dneska Májovky. No, Májovky už nejsou, no, nejsou, no. A to mi říkají, že to není žádná záhada, když Májovky máš, ne. Ale ne, to je něco jiného. Dlouho nebyly, tačko, to už je před naším letopočtem, rozumíš, to byly Májové, který prostě byli strašně chytrý, no, jo. Prostě znali matematiku, jo, fyziku, jo. No to my Země známe pis, taky, že jo, všecko jsme, jo, se učili ve škole. Dějepis, znali prostě. Přírodopis, že jo, občanskou výchovu. Občanskou výchovu, potom, no, marxismus, leninismus znali. Tělocvik, určitě, politickou ekonomii, no, všecko, to oni všechno věděli, věděli, jo. Už takhle. No a oni předpovídali. No, jo, to o tom jsem taky slyšel. Právě, jak jsou ty sluneční erupce. Ano, erupce. Erekce. To nám říkali, no, při hodině vlasti vědy a dějin vědy. No, a oni předpovídali, říkali, že v tomhle období, jo, že to má určitý cyklus, jo. To už jsem dávno po cyklusu. Taťko, já už jsem dávno po cyklusu. A že tyhle ty sluneční erupce mají vliv, rozumíš, na počasí, na všechno, na země kouly, jo, na magnetickou tíži. To říkáš, já tomu nerozumím vůbec, co to povídáš. Když se prostě země koule vychýlí, no, o 660 stupňů doleva, já, a potom zase doprava, vychýlí, a severní pol bude na jižní kouli. Ježišmarja, to bude hrozný, co nás čeká, to bude na šikmo nějak, taťko, to ta kuchyň bude šikmá celá potom, jestli se to vychýlí. No počkej, teďko mě tady nebo bulbuji s Májem, ale tohle to má teda cenu bude mít. Já si myslím, že bys to určitě měl nahlásit tohle. Co myslíš, Dominiku? No určitě, chce to jít do nějakého ústavu vědního a zeptat se, aby nám vysvětlili, jestli to je opravdu meteorit. A nebo si to nechat, hele, a ta cena bude stoupat, když si to necháme pár let. No to je taky pravda. Tak se rozhodněte, rodino. Nirvana. Na cestě kolej přijede osob z Praky duše za Sapy. Tak to už by měl přijet teda. Táta přijede, tak přijede. Přijede, než říkal, že jo. No dobře, no tak dobře. Napsal dopis, no. Tak snad jsem to roz... No, tak nevím, no tak byli tam, jako když ho rozsypeš, jako když ho rozsypeš rejži, víš? Ale on si říkal, že česky umí docela. Ale jo, umí, ale no, psát ještě... No, pozdravoval mě. Psát ještě moc neumí, tak napsal takový... Teda namaloval obrázek, no tak snad... A co tam bylo? No, ten vlak? No, byl tam takový jako... A byly tam hodiny, kdy no, přijede? Jako polovlak a... No. No hodiny snad, no namaloval i budík. No. Tak to je dobře. No, ale bez ručiček. Aha. Tak nevím, jestli. No ale teď hlásili, že... Já, ale už jede vlak, už jede, mami. Už jede, ale na kterou kolej? Na třetí kolej. Ale ten... Počkejte, ten nezastavil. Tak to byl asi nějaký Vindobon. Co? To bude no, Vindobon. Aha, no to jo, protože tam... Jede, ale ne, teď ne, taky ne. To je na čtvrtý kolej. Ty jsi tady zmatený, nebo co? Ne. Hlavně se nestrať. No. Ten jede! No. Teďka, ne, ten jede z druhé strany. No, tak z které strany má přijet? No, počkej, ale prosím. Snad to budou hlásit ještě. Já nastavím prst, moment. Snad to budou... Ale prosím tě, ty máš nápady. No. Hele, víš co, Dominik, zajdi... kde hlásí tím rozhlasem, no, no, a zeptej se, jo, která kolej a z které strany, zprava nebo zleva. Tak jo. Jo, mazej, víš, no, kde to je? Jo. Já teda nevím. Ty víš? Jo. No a nestrať se. Jo. Ježišmarja, to je taky jako, že já jsem ho taky brala. No. Tak doufám, že jen s těm přijede.
jsem dlouho hodin neměla banán. Aspoň něco by měl na kluka, když už neplatí. No a když zaplatí, tak to jsou starý vietnamský peníze, jak jsem se ptala. Za to nic nedostanu. A že tady nikdo není. Mami, tak... No, tak co? No, on ten vlak už při... Už to, on už... Co? On... Prosím tě, mluv pomalu a nekakej, netláč hlavně. No, on řík, já, no. Oni říkali, že ten vlak má zpoždění. Zpoždění? Že jede za chvilku. Aha, a z který strany? No z Libuše. Ale to vím taky, že z Libuše, ale z který, zprava nebo zleva? No. Aby jsme věděli, na kterou stranu se máme nasměrovat. No v Libuše je nejvíc sociální demokratů jako strana. Ale, to mám zjištěno, no, dobře, to myslíš, že to poznáme, no, jsme se učili ve škole. Ať je teď samý sociální demokrat, prosím tě, se vynořej. No tak... Z Libuše. No dobře, no. Jak jsem pochopila teda, tak psal, že chytil žloutenku, no tak se to poznáme, no. To nevím. No, to víš, no tak to víš, to je tržiště, no tam. Je, no, dobře, sami, dobře, no. No, to je ono, ale vidíš, ano, no. No, no dobře, ale my se díváme na levo, tak přijel zprava. No, no. Tak se otoč. Jo, dobře. No. Je, ale vystupuju. No jo, ale to je samej Vietnamé. No, no teď, tak... tam je taky, tam je tam... Tak počkej, tak který je žlutej? Nejžlutější má být, protože... Já nevím, jak dlouho má tu žloutenku, no třeba už... Se... Má... Haló? Má být, haló? On by tě poznal přece. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat. Není náhodou, neviděli jste Yang z Tianga? Má mít tu žloutenku. My to prosím vás, Dave. Prosím vás, Dave. Má můj táta. My jste se jenom chtěli zeptat. Žloutenku. Prosím vás. Teda se přehnali přes nás, co snad není možný. No, mě porazili, zvedni mě. No teď jsi asi spadl, ty, ukáž, jak tě zvednu. Dobrý, už jsou plic. No já jsem, ježiš, já jsem od rákosu, to není možný. Mám novou, mám, podívej se, nové šaty. Jo, jsem se zrákosil. Jsi rákosnice, ale prosím tě, nech si to. Jsi rákosnice. Chápeš to, se přeženou, no a Jan s tím někde na ta táta. Rákosnicku, ahoj. Nech si to. Mami, to je legrační. No tak co budeme dělat? No tak táta nepřijel, no. Táta nepřijel. No tak. Půjdem domů, no. Asi jo, no. Tak, tak já tě vám budu vyprávět chvilku. No vyprávě, mami. No. Jan s tím. Jak si se narodil blízko Hanoje, víš? Aha. No, měl 2+1, co já vím, 2 metry od silnice, metr do země. Ano. Co ještě vím, měl strašně bezvadný babičky. Prodává banány, víš? Jo, prodával banány, no. Tam, no. Tam, tady začíná s banánama, no. Tam, ano. Tam prodával munici starou. Ano. No, ale tomu ty nerozumíš, víš? Rozumím. No, pak se živil tím taky tím, že... To je takový letadlo, víš? Ano. Takový veliký, víš, ano. Americký B-54, ano. On to vždycky rozebral a posílal dál. No. Aha. No, co bych ti ještě řekla, no. Jinak rodiče nemá. Je, mami, ale... Ty vzala puma. Mami, už jsme parku. To sežrala puma. Pak křičela. Ona je sežrala puma. Cože? Ona je sežrala puma. No, ale ne, to je jiná taková, víš, taková... Aha. No, pak bylo hnutí. Ve světě a kvůli tomu... No jo, no. To ještě nebyl na světě. Prostě nebyl na světě. No, to ještě nebyl. Nebyl jsem na světě. No, to si taky ještě nebyl, no. Ještě nebyl. Herko, teď mě vlastně napadlo, jak on se narodil vlastně, když neměl rodiče. Tak někde se našel. Aha, to je možný, no. V Rejži. Prej byl v Rejži. No, tak tam asi spadl, no, to se taky tady říká. To jsme vlastně převzali od nich, víš? No. Spadl do Rejže. Víš? No. Mami, a udělej mi tak někdy... Tak když seš na tržišti vietnamským, tak se tam ztratíš, že? Udělej mi někdy rejzovej nákyp. No jo, no tak to by aspoň Jan Stiank, tvůj tatínek, mohl aspoň trochu poslat, no. Je, mami, tady jsme už úplně sami v parku, viď? Tady nikdo není. No jo. No, ale tamhle nějaký pán... Hele, teď, prosím tě, pojď rychle. Proč? Pojď rychle tím parkem. Proč? Ale protože...
Teď zrovna psal nějaký znásilňováč. Je to pravda, že jsem říkal Sherwoodský les tomu parku? No právě, no. Pojď, já nechci být. A proč? Já nechci být napadená a ještě snad je, když... Co? No, nebylo by... Ne, před tebou ne, kdyby šla sama, tak je to něco jiného. Tomu nerozumím. To bych se zdržela. Ale teď pojď rychle, to by se nehodilo. Je, mami, co? Tamhle se nějaký pán na lavice je smutnej. Podívej. Já bych mu nevěřila. Vypadá, že je smutnej. Kytaru. Ten pán má kytaru. No a co když je to on zrovna, ten takový ten hrubián, co bije a potom... Nebude. Co? Nebude. Počkám, řeknu. Tak běž. Pane, proč jste smutnej? Co chceš, ty pindoure? No, já, vy jste takový smutný, jste tu sám. Nejsem smutný. Ale, mami, pojď sem. Pardon, já se omlouvám, dobrý den. Já se omlouvám, to je můj kluk. Je Dominik. Máma. Správně, já jsem máma. Ale já se omlouvám za kluka. Asi vás vyruštěl, že jo? Jste chtěl něco zahrát a... Ne, nehraju už. Aha, když tak máte nehrajete. Kytaru, tak co mu to kytaru máte, když nehrajete? Mám kytaru, ale nehraju. A proč? To je dlouhá historie. Tak spuste, ještě máme 4 minuty. Jak to víš, prcko? Tak. On je strašně chytrej. No, tak když teda vás teda, to je Dominik, a když Dominik vás teda prosí... A vy jste? Já. Jak se jmenujete, pane? Čuhík. Čuhík. Neříkej. Ale jinak. Jinak se jmenujete jak? Neřeknu. A proč? Tak. Tak, tik tak. Tak tikají hodinky, víte? Já se mluvám, až jsme vás vyrušili. Ne, nevyrušili. Jsem rád, že jste tady. Aspoň mě někdo neoslovuje. A proč nejste doma? Protože mi všichni říkají kurte. Kurte? Jo. Kurt. Kurte? A proč kurte? Protože tak hraju. Jako kdo? Jako Kurt. Jaký Kurt? Cobain. Kdo to je? To já nevím. Ještě. Kdo je Kurt Cobain? A. Z kapely. Nirvana. Nirvana. Aha. Nirvana do rána. Aha. To byl rým. A vy hrajete, a to je někde venku, ta kapela? Ne. To už zaniklo. A vy hrajete jako zaniklá kapela? Jo, já jsem potom slyšela Nirvana, no, to ale, to je dobrý, ne? To není dobrý, protože nemůžu hrát. A proč? Můžu se teda zeptat, z nás to takhle vylítlo. No. I za Dominika, i za mě. Proč teda? Nechci přijít o kytaru. Ale... My vám ji nevemem, pane. To ne, určitě ne. My jenom teda, když... Tak si jenom poslechneme. Tak dejte nějaký peníz. Aha. Mám, já nic nemám. Já chci mít na novou kytaru. Jo, tak tolik nemáme. Tolik a to asi... je hezká kytara, víte? Je. Godina. Co? Godina. To se tak jmenuje, ta kytara? Kanadský dřevo. Ty! Kanadský dřevo. To mi říkají v tělocviku. Výborně hraje. Proto oni nechci přijít. Proto nehraju. To nemá logiku, ale když přece nehrajete, tak nemůžete slyšet, jak ta kytara zní. Jak zní? No právě. Já vím, jak zní. Zní výborně. Nejlepší kytara. No tak zahrajte. Mami, dej mu nějakou penízu. Ale já nevím, no tak na novou kytaru, tak já mám tady 100 a jestli... Teda... Tak... Dejte to sem teda. Tak mu dej 50 za mě. No. Že jste to... Já mám bonbon. Chcete bonbon, pane? A řekněte mi, že nehraju jako Kurt. No nehrajete jako Kurt. No my nevíme, jak hrajete. Hmm. A jak hrál Kurt. Pořád s tím mám potíže. Prej ty hraješ jako Cobain. To vám říkají? Jo. Ale ne, vy nejste jak? Cobain, mami. Cobain. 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 No, ne. Dobře, že jste to vy. Řekněte mi,
Řekněte mi normálně, jak se jmenuju. Milane. Milane, to je Milane. Milane, no, zahraj. Milane, zahraj. Zahraj, dali jsme ti prachy, tak hraj. Dobrá. Ta je opravdu pěkná. Krásná. Co jste to udělal? Jsi ji rozbil. Jste tu kytaru rozbil, tak drahou kytaru. Už vám říkám, že hraju jak Kurt Cobain. A on to rozbil? Ale ne jak on, já jsem napřed. Víš? Jak to? Jak to, jak? On kytaru vždycky rozbil. Jenomže já ji rozbiju už po dvou akordech. Aha. Jsem napřed, víš. Jo, takhle. No. Aha, tak to on vždycky... Ale to bylo, že jo, až po koncertě. No, před koncertem. Jo, takhle. Aha. Tak... Já si to seberu a slepím. Tak to je nám... Ale bylo to hezký, jak jste mlátil s tou... Začalo to hezky, no. Pojď, Dominiku. Tak nashledanou, pane. Řekněte mi ještě Milane. Milane. Milane, nejste Kurt. Děkuju. No. A stovka je v hajzlu. Zrno. Ne, já jenom prostě říkám, že jsme taky mohli něco zdědit. Co ty víš, podívej se, máš spoustu lidí. Jo, no tak kterým teďkon... Po kom by si dědil, Patriku, prosím tebe. Kterým teďkon katastrofka... katastrální, jo. Úřad prostě vrací ty pozemky, rozumíš? A oni o tom ani nevěděli. No to tak, no a co? No já lidi mám... Jako myslíš, že bysme... No jasně, co ty víš, hele? No my byli v chaloupce, že jo, tak jsme tam domku, teda jsme bydleli v novém domku takovým a to už dávno potom nebylo naše, že jo, to zjistil, že to vůbec ani naše. To bych chtělo pátrat, no. Rozumíš? No. Co když tvoje babička měla nějaký pozemek? A tam měla souchotě, nebo... prosím tě, jaký pozemek, ale tam ne, měla souchotě. Tě, nebo pra děde. No, no, ten taky, ten byl opita, a nebo starej. pra. No. Zadrž to už asi ne. No, prosím. To jdeš hodně do minulosti. No, to... Tak ještě jednou, tak pra. No, pra, ty prosím tě, pra, radši kde táta takovou dobu je v hospodě. Prateta. Prateta. Jistě, prateta by taky mohla něco. No, že tam... My jsme si, já ti jenom říkám. My jsme vždycky byli chudí a poctiví a pracovití. Ale víš? Dobře, o to nejde, takhle, to bylo rozumíš. Vždycky naše rodina. Jenom, no. Že nevíš, jak ten tvůj rodokmen, jak to jde. No to nevím, já jsem se taky o to takhle ale nezajímala. Ale fakt by tělo fakt zjistit, hele. No. Třeba rozumíš opravdu, třeba něco máme a nemývá o tom. To víš, jo, oni taky byli překvapený. Že najednou prostě vyhrávali minulosti. No jak to chceš zjišťovat, to se musíš někam jít do nějaký ty úřady, se ptát po tomhle tom a do nějakých těch, já nevím koho všeho, jak jsi to říká, tady ty věci a někde se o to informovat. Já už na to nemám vůbec čas, co já mám na to čas? No to pstáč chodí, jenom, v hospodě ale, zatím. Já jenom zatím hospodě říkám, celou no, dobu. Dobře, no, tak se to řeknu, já jenom říkám, co vím, no. Já už jsem doma. No, tačko, to je, no. No, jste doma dva? Ty a opice jste doma, to je hezký tohle. Pozor, někoho jsem vám přivedl. No, to je panečku, kumpán, hele, ten takových fóru, co on zná. No. Co se na mě dívá? No, tačko, prosím tebe. Co se na mě dívá? Co se tu děje? Ježiš, ty vypadáš zase, kde jsi byl? U stromu, ne? Samozřejmě, jo. A spad si z něj, vypadáš, jako kdyby se ti spadnul. To se nasměješ, ti říkám. Hele, ten umí fóru. A kde je? Kdo? Kde je? Jo, já ho tam, počkej, já ho nechal někde, když šel za mnou. Ježišmere. No počkej. To je hrozné, vlastně taháš se nějakého ožralo. To se uvidíš, ale já... Mě bolí úplně, já se nemůžu smát. Tak už tebe tahne, to je strašný úplně. On ti jeden za druhým, co on kde je. Odsakralice mu říká. Zavři dveře, ty jsi nezavřel dveře od bytu. Jak oni mu říká, Jirko, koblíže, kde je? Koblížek, ty koblížku, ty... No, ale to se nasměješ! No, koblíže, jo. Mámo, to se, Patriku, nečím, co takhle mě koblíže. Vypadá strašně. Koblížek přišel, taťko, no to je radost, teda. Přáteli, na to já nemám nervy, na ty primitivy, teda. Opravdu se na mě nezdobte, já jdu radši k sobě do pokoje. To je něco strašného, tohle. Koblížku,
No, koblížek přišel. Pojď, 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 neboj se, hore. Já jsem ti říkal, no, pojď ke mně, tady máš božena, Božena, dobrý den. No. Ani se nezouváte, proto vám neříkám, že jste se zoul, pane. To je opravdu, tati, jsi děsný. No, no, děsný, říkám, že jsem, víš, jako, pojď, ne, hele, nic se, neboj se. No, pane Koblížek, tak to máme radost, teda, no. To asi nic, božena. No, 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 co je? Tam si máš sednout. Ať se nechám se, prosím, to vás, tady jsme, tady. Víš to, já jsem ti říkal. No, pomím, Medeček to není, tak se Medeček je vedle u sebe, tak si, co je ten. Božena, ono, Patrik, taky, oni jsou tolerantní, víš, oni jako, ono, Koblížku, tak, ty můj kluku. No. Panečku, to jsme se nás smáli, to opravdu, Koblížek spustí, viď? Koblížku, jak jsme se smáli, co? No, no, Koblížku, viď? No, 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 chce nestěť. Ale já si zase, víte, pojď, totiž pojď, takhle, pojď, víte, ale no, on by tam no, nechod nikam. On měl nějaký fernety a říkal, pojď k nám, že říkáš vtipy, no, tak to no, víte, já jsem si říkal. Ale to byly vtipy, ten otí. No, to, počkejte. Já vím, že už je pozdě a že něco máme už vypito, že jo, takže no, nechci tady jako to, ale... Bože, no, kam jdeš? Já to nemůžu poslouchat, to no, tady to maso, se... Patrik... Z vás stáhnete jak palírně tady úplně, to je strašný tohle. Ne, to je dobrý, já tady... Nevšimejte si mě, to je dobrý. No, počkej, až spustí komu. Že to není dobrý, jo, takhle večer, já tě budu dělat to. Kdo je ta, kde je hlava, rozdělené? No, já vím, no. Nebo ne? No, jo. No. Tak, zkus Koblížku. Tady, prosím vás, já jsem tu někde nechal... To je, Mirko, tu někde nějaké papíry, já jsem tu nechal, jak si psát... Papíry, tady, papíry. Pojď si poslechu, Koblížka. Pan Koblížek na nich sedí, no, tak to je výborné, tady jste mi rozseděl. No, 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 tady mám mě, tady píšu... No, tak to budeš... Poému píšu tady. No, tak ty budeš mít víc, když to vyseděl, no. Takhle. Koblížku spustil, to byla, jak si povídal o tom, jak ona jak šla po ulici. Prosím vás, pod sebou něco. Vem si to. Já musím jít nádobí, já nemám čas na vtipy. Já jediná tady něco dělám rukama, víte, rukama něco dělám tady, ano. Já Koblížek bude vyprávět. Ružina, pojďte taky, pojďte si poslechnout. To jsou takový vtipy jenom, že jo, to jsou takový... Ale to jsou vtipy, Paničku. Tak, Koblížku, řekni nějaké. Ticho, ticho. Koblížek vypravuje vtipy. Ježíš, tak já nevím. A já se nastěk, nastěkte. Já nevím, jestli to se tady hodí, jak vím. Ale to by se nahodilo. Ale já nevím, jestli to mám takhle, no, tak jestli... Řekni, tak no, jistě, nebo řekni. Ale to se hodí do hospody, ale ty už si no, upíte, no, ale já jsem nic, tak já takhle vyprávám. Já jsem říkal. No, tak pane, tak, jestli máte vtipy, tak řekněte, já se ráda zasměju. No, jako no, tomu Štrclovi, jsem se teď, Patačko, pamatuješ? No, jo, jsem ten byl, panečku. Ten měl vtipy, no, no, tady Štrco. Tenhle ten, no, no. Novotný taky říkal, ten, no, tenhle ten. Ty jak to, no, jo, ty myslíš Menšík. Menšík, no, no vidíš, tady, já ten vždycky byl veselý v těch no, sklepech. No jo. Když tam měl to vždycky ty Demižony. Kde? No. Kde ve sklepech? No vždycky v té televizi byl z nějakého toho sklepa, jak tam vždycky pili. Jo, takhle, no. Demižony, no, ve sklepě, kdo se, no, u nás? Ale ne, to byly v jiných sklepy. Jo, takhle, no jo, no tak tam. No víš, tam se to povídá. No tak vidíš, tak jsi tady jako u nás ve sklepě, tak povídej tak. Tak je pravda, že mi říkají menší chudej, to je pravda, no ale tak jako, jo, já nevím, jestli tak... Třeba, co... tak... Já jenom projdu, jo? Tak... No dobře, no. Já, no tak to máš, prosím tě. Tak řekne... Já se netvářím, se tvářím normálně úplně. No, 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 tak když no, jste tady, tak já tak... Nevadí vám, že u toho mají nádoby? Teda opravdu tady z vás je to třetí, no, tak fakt, tak se sudu, mě se chce blej. No, to mě, to jsem zrovna taky před chvilkou, ale to je byl jsem ne, ne, to je tvoje dcera, to je tvoje dcera. Dcera. Hezká, no, no, jo, že a nechce si poslechnout vtipy nějaký, jakhle? No, já ji zavolám, počkej. Ružera, pojď si poslechnout ti, pojď. Hele, mě to nezajímá. Pojď si poslechnout, Koblížku. Já, dobře, ale... Že prej se líbí. No tak kožíšku, já, no, ale já říkám Koblížku, já ti říkám Kožíšku. Ale já jsem Koblížku, já jsem jen úplně jinak, já jsem Tonda Zrno. Ale, jo, Zrno, a proč ti říkám Koblížku? No já, protože tu jsi vymyslel, a pak to se to ujalo u stolu, ropucha mi taky tak říká, že jo. No jo, a proč, že Koblížka je, no nebudeme. Hergo, se z tebe to nechá.
No, já bych ta ráda nějaký ten vtip, když mi u to nádobí. Já bych se ráda poslechla od pana toho Kobliny. Ruženo, pojď na klína, pojď poslouchat. No, to, jsem tě tu na klína si, jo. No, to víš, že jo, to by to tak bylo. Koblíšku, teda co, jak... Já mám takový ty o těch blondýnách. Zrno. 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 Proč ti říkám koblíš? To je jedno zrno, tak Ruženo, nikam nechoď. Já jsem hrozně malinký, já měřím 1,50 m. Ano, mě si nevšímejte, to je dobrý, já poslouchám. No, tak vidíš, aspoň někdo. No. Tak povídej. Zrno. O těch blondýnách. No, no, jo, to řekni, to jsme, ale vrska ten čuměl, teda. No, hospodě, já se stydím. A nevteď se, prosím tě, čo se stydíš, bože, no, podívejte, moje ženo. Pane Kobliho, já čekám Kobliho na to, no. Zrno. Nebo jak se jmenuje ten o pšenice, já nevím, co to tady. No, tak řekněte vtip, no. Ruženo, nikam nechoď. Tak, všichni, kde Mirko? Miroček, to nemůže poslouchat, tady tu palírnu, no ten vedle pokoju se nepíše no nějakou tu pojemu píše. To je pa, tady je strašný kravál, co se to děje, dědo, si popitý, jdi spát. Ale nechlouchaj. Napravdu, Domeniček, Domeničko, běž do pokoje, to bude moc vošklivý. Ale nechlouchaj, si poslechne, no, pojď taky, jdi. Dobrý den, jste kdo? Já jsem, říkají Koblížek. Já jsem Liška. No, vidíš, jak ještě je. Ještě se ti svezu na vocásku, víš? Chytrej, no. Liško jedna. Ale chytrej, no, to no, je, no. No. A vy říkáte vtipy? No, no, tak říkají, že jsem menší chudej, no, tak uvidíme, no, co z toho bude, no. Tak už řekněte, pane Kobliho, něco, no. Dominiku, neposlouchej, počkej mě. No. Nechou tady, Dominik. No, tak dobře, tak o těch blondýnách se baví, no. Tak jako... Co se nasmějte, obra, ať se vrska ten čuměl. Ropucha, tak se... Belzebub, ta se tak smála, že vyplynila zuby, to bylo úplně rozdíl. Moja, a vrnou loupí. To bylo opravdu, ale... Pak to vypil Belzebub a mě dvoje zuby. To byla taky. No jo. Ale... Prej dubl zub, víš, nebo tak nějak co, tomu říkal. Jak tomu říkal? Dubl zub. Dubl zub. Dubl zub. Dubl zub. Tak spůj, řekni něco, ať se zasměme. No, načekám. To bude jako bože, no, nech to nádobí. No tak třeba, když jsme u těch jasných, já mám vtipy, víte. No, no, tak ty máš. A teďka tak kaprčí ty blondýny, že jo? Jo, o těch blondýnách, no to bylo dobrý. Ha, jak to bylo? Tak třeba... No. Když jsi teda, co dělá blondýnka? Aha, slyšíte, jo? Co dělá blondýnka, když leze... Počkej, tati, to ještě nebylo. No, ale já to znám, že jo? Co dělá blondýnka? No dobře, ale my to neznáme, no. Tak nech pana... Zrna domluvit, no. No tak prosím vás, no, tak... tady už bude celá úroda, tady bude sklizeno pomalu a pan Zrno neřekl nic ještě, ježišmarja. Ano, tak to že to nepteď no, opřed... Aby kombajn, víte pro vás. Radši no. Kombajn, no, tak už něco říkejte pro tak. Boha. Zase, no. Ale podobno, tak no. Já nevím teda, no tak, tak ho nejde mluvit. No jistě, no, to ještě neřek, šla blondýnka. No šla blondýnka, ale nešla, to říkal. Víte, co dělá, když leze. A to říkal, Luzka se tomu smál. No, ale ten, ale, no, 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 zuby, ale vysvět, já, jo, to jsme nám říkali, jako pana Belzebub. No teda, tačko, opravdu, to s tebou na ní řeš vůbec, ten pane Šenc neřek tady vůbec, a že říká vtipy, tak já nevím, co teda. Řekni, a ti ticho. Víte, co dělá blondýnka, když leze? No. Jo, to bylo dobrý. To se povedlo. Víte, co já? Do ropu ještě vypadly zuby. To jsem říkal. No, no, no. Víte, co dělá blondýnka, která leze v supermarketu po čtyřech? Víte, co to znáte tohle? No, já vím. No, co dělá, no? Co dělá? Jak to bylo? Tak co dělá? A když jsem to... No, no. Kdo teda? No, ta, víš, jak se jmenuje. No tak co dělá ta blondýna, no, tak ježiš, tak jaký povolání má? No, ta blondýna, jak šla, no. No, šla, jako, ty to co dělá blondýna, když leze v supermarketu po čtyřech, to je ten... No. Sakra, já jsem to... No. Já tak... znám takových vtipů, o těch blondýňách znám tolik, že se mi to jíká plete. Orgo, Koblíšku. Vy jste úplně blbý, přece hledá nízký ceny. Zoo v zimě.
Já teda abych tam zůstala ještě, mně se to tak, to bylo ten senzační. Já vám řeknu, já jsem upřímně řečeno, jsem tam nechtěl. To bylo opravdu dobře, to bys nechtěl, no. Dozvol jsem vyplně takhle v tomto období, že jo. Teda, ale řeknu vám, nelitoval jsem. Fakt to stálo za to. No ne, já taky jsem byla celá u vytržení. Já jsem tak, Brtačko, kde jsme byli z zóna poslat? To je léto. To děti byly malí ještě, malinký ještě byly děti, že jo. Mě to tam trochu teda to, jak jsme byli mezi tím ptactvem, to mě dělalo potížena. No ty máš na to to, aralgie, to máš na to, no. No fakt, že to fakt bylo dobrý, hele, fakt, opravdu. No a mají tam takový, je to opravdu takový pěkný. No ale nic tam moc nebylo, že jo, všichni spali. No tak spíš, jsme se tam spí v zimě, že jo. No dobře, no tak ale zase jsme to tam viděli, že jo. No ty volie, to jsme viděli, že jo, ty hery. No, všecko tam, ty opičky hezky, ty jsou tak roztomlý, taťko, ty jsou jak ty, když se probudíš, že ráno ta opička jedna by byla. Ale fakt je ten, hele, že to udělali precizně, jo. Protože opravdu v tom pralese jsi měl pocit, že jsi opravdu v pralese. No, no já měl úplně strach, já jsem se bál, že si někam propadnu. No to já vím. No, úplně jsem se bál. To teda jo, tobě takhle krupičky potu. No, no jasně, ty jsi byla vlhká úplně. No, ale já, no to bylo, no, já jsem se pak bál úplně. Víte fakt, já jsem teda taky zvlhla. Přátelé, ne, víte, já jsem úplně dostal inspiraci, já teďka chci psát takovou básni Levhard. No. To zvíře, to je... Já to napiš. No, já to... Hrabičky, napiš to. No, napíšu něco takového. A nebo teď rozovná. Z tebe něco vypadne. Potom tě to by mě vypadne. No tak řekni Levhard. Něco, no. O, napiš ódu. Ódu na Levharta. Levhard je zvíře, no. Které i v díře, kde tma je veliká, nezapře. Nezapře. Kulicha. Ale kulicha ne, to je za blbost tohle to. Kde díře, kde tma je veliká, nezapře. Že králem je zvířat všech, Levhard... Ech. Ech, ano. Do, no, no, jo, nevě, fakt do, jo, bereš to, jo. No, beru to, dobře, no, to no, tak vidíš. Jo, dobrý. No, vidíš, no. Ukáž ti, daj mi pusu. No, to bylo hezký od tebe. Hlavně jsi šel taky. Když jsi nám pozdět třeba ode mě pusu, vidíš, dneska ty zvířata nás tak nám zličtili, vám můžu říct. Tak se tady zase, abyste se neroztáli zase moc tady, jo. Tak říkáme, že ty zvířata nás... No, bylo to pěkný, no, bylo, bylo. Hezký ten lemur kakata, že jo, nebo... Jaký tam nekakál, co říkáš? Kočka Danovitá, ta šelma taková, ta pruhvatá. No byla pruhvatá, ten vocas takový. No, to jsou taky krásný. Lemurkata, no správně. No říkám lemurkata, že jo. No, proto nás pozval, rozumíš, protože jsou smutný a proto chce, aby tam lidi takhle v zimě chodili. V zimě by navštívili, no. No je to fakt, že tam teda, ale ta podestílka teda, to je to, těch bobků, co tam... No, bobek se jmenuje právě. No. Tak to byste to zvířata dělají, no. Že tohleto. No, tak no. Proto ten bobek nás dá, že jo, no. Na bobky. Zajímavé no. Byly ty mloci, teďka ten Pavel Mloci. Ještě ty mloci, to bylo šílený. A oni se nechtějí ukázat, oni nemají rádi lidi moc, oni jsou takové samotáři takový, jak tam tak vždycky koukali. To Čapek napsal mistrovsky, mistrovsky napsal Čapek. A kde byl, který byl jaře? Ale ježišmarja, ten spisovatel, bože můj, napsal Vábus Mloky. No, jak se s nima bojovalo, s těma mlokama. Lábus to tam čte do sluchátek. Kde? No Lábus to čte v tom, to byl Lábos, no, to tam čet krásně dosluchátek, to tam čet. No, vypadák Mlok, to je fakt. No, ten se na to hodí. Ale Ruška se zlobí, viď, jak to... Jak hele, na Lábu se mi nešel. No, no, to bylo, viď, taky už mohla být bohatá, víš, co ona má peněz, ten Lábus, kdyby byli spolu, tak už mají... A teď psali, že prý to je pěkný k***. Cože? Ale prosím, taky kamer. Jsem slyšel, vrtkař mi říkal. Cimprdlín, takže bude takový. Cože ten, jo? No jo, psali. Za měsíc vystřídal nějaký blondýnky. Prosím, byly fotky. Takový slušný kluk, to zase myslím, tak to už má taky léta. Pomalo by měl pumpu, ne? Nebo něco, že jo? Na Ostravsku se mu říká předupník. A prosím tebe, tak co to povídáš jo, vůbec? Jo, takhle jo. To slušné, to bych do něj neřeklo. No, jo, tak takový. Prosím tě. Docela slušné. No, on zase jako takový, jako že by byl takový sekáč, jako aby po něm jeli. Prostě tomu nevěřím. Ruška, ale Ruška, řekni, zamilovala ses. Ale ne, zamilovala, mě bylo líto prostě. Jaký líto, co povídáš? No, protože má takový psí oči. No, psí oči. Přesně, jako jsme byli u těch šelem, hele, u těch šakalů.
Něco podobného. Ježiš, ty přátelé, ty šakaly, to bylo něco, to má něco tak lidského v sobě, to zvíře, víte, jako by žalovalo přímo přes ty mříže. Je pro zvíře přes mříže žaluje o své tíže. No vidíš, ten lev, zadarmo se mu říká král, zvířat, král, to je něco majestátného, nádherného. No jistě, protože v tom řetězci potravinovým je na prvním místě. Co? Jakým řetězci? Byl normálně tam běhal. Ale ne, myslím tom potravinovým. Ale tam žádný potravin tam, nebyl. Tak dostává tam, to by se tam dostane hoděj, tak by co sežere, tak by no tomu tam hoděj, to on nemusí nic chánět. To sežere, tomu tam hoděj, krz mříže, že jo. To sežere dva, dvě ošetřovatelky za týden. No, no jo, myslím, to bych, že jo. No. Taky, jo, taky no. se stalo. To se staly případy, jsem četla v novinách. Protáhl jsem mříží, no, že jo, no. Oni byli dost široký od sebe, to taky no, nevím, kdo to navrhuje, že jo. Oni dají mříže, že jo. No. A on tam normálně šel ho nakrmit, no, že jo, no, a krmení nechal být a sežral toho, co mu tam nosí ty. No pak tam taky zlečetla, že nějaký tuk tam přeskočil, nějaký blbec tam překročil. Jo, to byl tohle, nějaký vysokoškolák, no, nějaký prostě se tam opili, nějaký tam měli mejdany. No, on si myslí, že ho přepere, nebo co? No, nevím, prostě se chtěl vykoupat bazénu, no. A on se na mých, rozumíš, jo, protože to je jeho teritorium. To máš jako tady, kdyby někdo přišel. Ale taky bys byl naštvaný, ne, tati? No to bych byl, kdyby se mi tam koupal někdo. Zvířata jsou chytrá. No ale kdyby se koupali, prosím tě, máme malou vanu. Zvířata jsou chytrá, nepodceňovat, přátelé, nepodceňovat zvířata. Tačko, ale teď jsi si vzpomněl. Víš, co jsi mi připomněl? Co? Užovku. To jsem se tak nasmála, když jsem viděla Užovku. To jsi byla... vzpomněl na tebe. To byla krajta, prosím tě, co povídáš. To povídáš, to bylo takový, no jo, ale úplně celé. Ne, to byla, hele, krajta, tigrovita. No, tam mám vzor, to by byla kabela. Ježiš, tačko. Ale tam jsem, hele, to by byla kabela. To by byla, tam jsem se teda štítila, opravdu, fakt. Ty hady, to je strašná, to nemůžu vidět, prostě, jo. Už v dětství si neměla ráda hady, už v dětství jsem viděla jenom z my, jednou v lese jsme byli viděla, protože já to si pištěla. Ty ta krajta, jak ty s tím jazyčkem, jak oni prostě, jo, jako vždycky vystrče, oni mají dlouhé teda ten jazyk. No, to víš, jo, to jo. Dlouhé. No, no, jsou taky, jsou. No, protože tím jazykem oni přesně jako poznají, že jo, kde jsou. Oni si orientují. No, právě, jak je počasí, že jo. No. Oni vlastně zrak nepoužívají ani. Pak tam byly takový... Jenom jazyk, jo? No, jenom jazyk. No, ještě, no. Já. Mirko, zavři oči někdy. Ale prosím, pak tam byly takový ty velký zajíci s tím jak jo, to bylo taky. Ale takový ten velký zajíce s tou kapsou. Klokan, no, jo, tenhle ty klokani, no jo, ty mají kapes, teda ti řeknu. To jenom jednu každý má. No říkám, že ale tam jich bylo víc, že jo, tak tam bylo víc kapes, že jo, tam takhle, jako to vím, taky nejsem blbej, že jich tam bylo víc, že jo. No, jsem ráda, že jsme tam byli. Já, ty byly taky pěkný, no. To bylo hezký. Já a sloni. Já, ty sloni, ty. To, ale, tačko, ty sloni. Já jsem myslel vždycky, že sloni je menší, ale jsou velikánský, ty sloni. No, ty jsou obrovský, no, ale, že jo. Ten kdyby dopnul, to by celá jídelna byla. Jak dorážel s tím chobotem, já myslel. No, to bylo, no, taky jsi tam dlouho stála teda, no. No, protože tak jsem byla překvapená, že jo, najednou ten chobot a taky, to bylo docela, to bylo příjemný a milý od něj. Jak se jmenoval? Ríša nebo Bimba, ne, nebo Bimbák, nebo nějak tak, já nevím, jak tak podobně. Ne, Bimbák. Ne, Bimbo, ne? Bimbo, já mě to připomnělo Bumba, tak jsme to potom jsme sešli, stavili u toho stánku. No, tačko, že jsi tam musel hnedka tři piva do sebe nalámat, to nechápu, tři piva hnedka jsi tam nalámal. No, pak nám ukázal stoličky, víš, ten, no, takový ten v té vodě. Jak to vždycky odevře tu tlamu, takhle to udělá. Jo, ten. No, tam vidíš až někam až do zadku, krz krk. Krokodil. Ale ne, tenhle ten, jak to chodí, má to čtyři nohy a no, chodí to. To má všechno čtyři nohy, ty trdlo, prosím tebe. Ale ne, jak je napůl venku a napůl uvnitř. Ježiš, to bych ráda věděla, co myslíš teda. To já taky nevím, tohle vůbec. Jak to dejchá vzduch, ale může být i pod vodou. Tak to nechápu. A to nechápu, kde myslíš? Kterým pavilonu? No tam, jak jsme byli, tam a netkon tam, jak jsou ty sloni, no. Já jsem si teda zdržel jenom u toho Bimba, no, protože ten chobot byl uchvatnej. No ale my jsme byli dál, že jo. My jsme byli u toho, no jak se to jmenuje, no jak má tu klamu takovou tady ty zuby takhle odevře to, jak
rozumíš, jak trojtitelé to má co? Tu hubu. Zeman, prezident. Nebo, ale, nebo, tam já nevím, nebyl. Co myslíš, podáte. Ne, Hergot Sakrák se jmenuje. No, já nevím, je to co trojživelník, že jo. Cože? Bobou. Boboživelník je přece nejtrojživelník. No tak troj, no, tak to je jedno, že jo. Tak chodí dopředu, dozadu a do strany, že jo. Tak. No. To nechápu, do strany. Do strany tak koho přece myslíš? Ale ne, že byl ve straně. Ale to přece zvířata neby nevstupovali do strany. Ale smysl. To vím taky, že ne. Rozlu, na malou nebo velkou. Stranu? Je takhle, no, no jistě. Nebo takhle, že jo. No, bože můj. Ještě to. Hergot, jak se jmenuje, kruci, ale jak už to mám na jazyku. Tak to vyplňuje a nejpokoj s tím, když to máš na jazyku. To je pořád něco takové. Jak to takhle udělám? No tak já to děláš, no, ty, když si opitej tohle to vždycky takhle. Udělej to ještě jednou, takhle, z profilu. No tři dívej. No. No vůbec nevím, co tohle to je. No to taky nevím. Teďka to. Zebra. A jaká zebra, prosím tě, pro zebra. Ten hroch nebo co? No! No tohle to, ježišmarja, já jsem si říkal, že... Jo, tenhle hroch, ten připomíná ropuchu trochu, no. Takhle, že jo, když má dobrý, no, den ropucha. No, hroch, no, jež říkám, ne, ten s tou tlamou, jak dělá... Jo, tačko, nedělej to, prosím tebe, lidi, z tebe nehrůza úplně. Úplně hrůza z tebe. Hrůza, vidíte, zahryznu. No, tačko, nech to. No, vidíš. Nebyl to dobře, že jsme byli, to byl náhodou dobrý nápad. Jo, to byl dobrý nápad. Ne, fakt to bylo dobrý, no. Kurá tam to mohlo být... Tam jezdí, taťko, autobus, mohli toho být víc, no. No tak to víš, že jako kdyby jsme šli v létě, no tak spíte, to, no, tak... takhle, že jo, tak jsou tam, no. Medvědi spali, taky medvědi spali. No medvědi ty jako, no, já jsem, ty spali, no. Já jsem, no, tak já chtěl budit, taky to bylo dobrý, jak si křičel. Já jsem chtěla jít do toho, no, tatě, do toho domu šelem, hele, tam byl takový poch, to se nedalo. No, to bylo hrozný. No, taťka, daj... No ty jak tady, veď. Co? No, někdy jo, teda. Hele, no jo, no. Taky nechápu, ty medvědy jsi dělal budík tam, že budeš budit, tam srčel furt. No, ty bylo blbý, tatě. No, to bylo, no tak dobře, no tak jsem chtěl, aby se hejbal, no, že jo, všechno. To Dominikovi. Všechno to tam leží, no, že jo, spí a tak jsem Dominik chtěl pohyb byl, trochu, že jo, za ty peníze. Dominik byl na čele, ten byl teda. Skákal, no jo, jen si přišel na svý. No teda fakt, to jsem fakt měla radost, no. To jo, Dominiku. Dominičku, Dominiku. Ježi, ten ďábel taky. Dominiko! Dominiko. To je Dominik. Dominiko. Tady byl tu vůbec... Já nevím, já jsem teda já měla tady... pocit, že ho vedu za ruku, ale... Dominik, nebo... To jsem měla pocit, že... Ne, to jsi neměla Dominika, to jsi měla v ruce něco jiného. To nevím, ale počkej, někoho jsem vedla. Ježi, tak počkej, tak... To jsem byl já. Že bych... No, co? Že bych vedla, no to na to slona. Ale proč je slobar tady? A ne s tím chobotem, tak... Ale prosím tě, koho zvedla, kdo ví, koho... Prosím tě, ko... Dominiku, no, proboval, Ježíš, no, ty seš teda máma. Tak, tak prosím tě, kde je Dominik? No tak ten zůstal, naposledy jsem ho viděl. A kde jsi ho viděl? Kde jsi ho viděl? No v té indonéské džungli. Proboha! Opic. Mowgli. Tady jsme šli. Počkej, a tam by to mělo být. Tady jsme nešli, tamhle, tak, tady jsme nešli. No kolem toho, jak jsem si nemohl vzpomenout. Kolem hrocha. No. No kolem hrocha, jak... No, tak a někde se... kolem tady chobot, já bych se zastavil ještě slonů. A prosím tebe, nech teďka chobot chobotem, nám jde o dítě. Ne, já vím, že jo, dítě, no, ježiš, tak dobře, no tak pojďme. No, tak pojďte rychle těm gorilám, no, tamhle, už tamhle, hele, to bude tamhle. No počkejte, počkejte. Prosím vás, gorily jsou kde? Tady. Ty z prostáku, to je hrozný, to jsem nevím. No co si to dovolil, chlap jeden drzej. No, ukázal na mě, no, co si myslí. No, ale... No, a tačka, ale, no, no, nech ale toho. Pojďte, nechte no, toho. No, no, tak si za svými potom na zpáteční cestě u slonů. No. Ale ty dej taky pořád. Ale tamhle to je. No, podle čucho. No. No, to je... Jo, to by... Jo, tačko, to je zase, no, ten smrad hrozný. To, gorily. To tam Dominiček nebude mezi nima. Ježišmarja, to snad ne, ale no. Tady jsme ho... No, tady jsem ho viděl naposled. To no. Je strašný, počkej. Tamhle, je, jsou teda... Počkej, vidí. Tak a teď leze ta veliká... To je to strašný, koukno zvíře, no, tačko. No, to je ten... No, to je Richard asi, ne? No, to... Dobrý den. Žarský, já jsem... Dobrý den, já jsem ano, Růžená, ano. Já jsem takhle maminka Dominika a já, protože my jsme tady, pan Bobek nás takhle. Zval, takhle, počkej, mám je, prosím tě, no tak to řekni, ne, řeknu to já, no, tak. Prosím, Bobek, jo,
Bobek. Ano, ano, ředitel zoo. No. Tak nás všechny zval, teda ne nás, zval všechny lidi, aby jsme podpořili zvířata. I v zimě, že otevřené. Právě i v zimě, no, aby jsme sem přišli, podpořili, že jo, no, moc zajímavý to nebylo, ale prostě, protože všichni spali, jo. A teďka si představte, já jsem třeba šla. Ale prosím tě, ne, já jsem nechtěla říct, že jsem šla kolem slona a že prostě teď ten úžasný chobot, jaký měl prostě a... Sluní mají chobot, prosím tě, neplet sem teďkon chobot, no, ať to řekne teda máma. Tak to řekni ty, jsi tak chytrá. No, chodili, bylo to hrozně hezky, krásná procházka, teď jsme viděli něco, neviděli, že jo. A, prosím tě, zkrať to, mami. No, a ty krokodily, ty měli taky všecko, a ty, jak mají ty krásný... Ježiš, to bylo šílený, Ale oni mají taky ty krásný kůže, víte, to byly kabely. No prosím, o co vám jde, prosím vás? Nejde o kabelu, prosím tě, co jsem teď kompletně krokodýlí, nebo takhle. A najednou jsme přišli domů a vyprávěli jsme si... Prostě já to řeknu jako máma. Tak to řekni, Jeruško, no. Já to prostě řeknu jako máma, jo. No, tak... Jak to bylo teda? No, jsme přišli prostě domů, Jo, už vím. Přišli jsme domů, byli jsme v Indonésii, byli jsme tady, jo. Naposled všichni jsme tady byli, můj Dominik, můj syn. A najednou jsme přišli domů a jenom jsme zjistili, že Dominik není. A naposled jsme byli tady v tom pavilonu. A já jsem teda povídal o těch slonech. Pak jsme se nějak zapovídali. Nech toho už, prosím. A najednou jsme zjistili, že Dominik není. Jistě. No a naposled byli viděné dítě tamhle. Jo, ano, tam je ten chlapec. To je náš kluk. Jak se tam dostal? On je takový malý, drobný, tam se tam nějak musel proplec těma dveřima, když jsme... No tak to mě teda vysvětlete, vy jste vychovatel, nebo co vy jste? Ale chovatel, ošetřovatel, ale to je nemožné. Ale jsem musel dostat tam nějak klínit. Dominiku, já na ní... Teď tam, počkejte, špatně slyšíte. Dominiku, to jsem já, máma, on mě neslyší, ale tam je sklo. Teď jsem se bouchal. No, protože tam je sklo. Tak podívej. Ty se tam koukni, jak vypadá, ale... Ježišmarja, tak... Jo, on se houpe na gumě, na pneumatice, to je už asi. Jak ty, teď udělal přemet. Ježiš, teď se vykadil, ale úplně stejně, podívej se, on má... úplně stejně chodí, jak ten Richard. No jo. No proč je nahej celý, bože můj, teď je úplně nahej ten... No proč mu nedáte něco, vy jste přece ošetřovatel, tak mu něco dejte, aspoň nasevní mu bude zima. Oni to, tam je teplo, tam zima není, to bude, ani byste dostali chlapec. No to mě vysvětlete. Oni to z něj strhali. Já ho chci zpátky jako máma snad, ne? No ale ona se o něj výborně stará kamba, podívejte se, jak se náhledně o něj stará. Kamba mě nezajímá, já jsem jeho matka, pro boha. No já vím, ale počkej, těžko teď se budeme otrhávat, my se to oni jsou velice agresivní, ty víte gorily, takže jo, to by dopadlo velice špatně, to nemůžeme, no, my ho tam budeme muset... Jako ošetřující lékař, vidíte tam přece... Vidíte Richarda? Vidím. Margo, to je kékus, panečko. My jsme na telefonicky jsme i dokonce napojeni na moju ze Španělska, kdyby něco nám poradila, víte? No tyhle, to mě nezajímá, ze Španělska nějaká moja... Vikira, vidíte, Vikira přichází, kývá. No dobře, no to je hezký, ale... Jsou rozkošné, co? Ano. Vidíte? A víte, kdo jim dělal kmotře nůře? Kdo dělal kmotra? Lucie Bílá Karelko, tím spí. Fakt jo. Opravdu, no. Tady byli si. Jako jo. Byli tady a... Ale to tady ještě nebyl Dominik. Jako to můj ještě cel, ne. To je od čerejška. No dobře, ale... Ale já se krásně ten chlapec adaptuje, to je zajímavé i no, ze zoologického hlediska. Bílá s Kotkem, že jo, tady zpívali jiný, jo. Ty tam jsou taky, ty kleci, nebo co, jako ty tam jsou taky? Ne, ty tam nejsou. A co oni tady dělali? No oni při křtění zpívali, jo, křtili. No a to tady ještě, tak mohli křtít i našeho... Noru křtili. Tak... Jo, Noru, aha. No dobře, ale... To mohli pokřtit už taky teda našeho tady Dominička, když už to by tam vzali hopem, že jo. Tak nemůžu tomu zase přijet, když už tam tady v té kleci Dominik, takže to by byla sláva, nevím, God s bílou, tačko! Ježiš, no, to... No to by bylo, to bych si pošmach, to bych se přišel podívat, jak ho chtěj, no. Ale prosím vás, klidněte se, tady jde přece o Dominika, ne, aby jsme ho dostali zpátky, ne? A jo, vlastně, no právě proto jsme přišli. No, to bude velmi obtížné, prosím. Já jsem jeho matka, podívejte se na mě, no. A já žadoním, já prostě prosím vás, ošetřujícího lékaře, nebo co byste, vychovatele. Máte zbytečně velký výstřih, oni ty gordy jsou agresivní. Aha, tak já půjdu trošku dál. Podívej se, Počko, to vypadá jako ty, když přeješ v hospody, vypadá úplně stejně jako ty, tačko.
pane ošetřející, nebo vychovateli, nebo co vy jste, já nevím, nebo prostě, to seš, no. Ale, no. Ano, víte, už vidí, že se o něj zajímáme a komunikuje, vidíte, pojďte se na to. Tak já ano, mu to ano, řeknu, ale, ano, aspoň, ano, ano. Třeba odezírá, ne, no. Umí odezírat. No, tak to zatím nevíme, koukněte, jak se, ale, už, počkej, aby něco, aby to ne... Já mu ukážu něco, jo, snad to pochopí. No, tak... Ukáž. Nic. No, tak... No. To jste mi co měl znamenit. Tak nás pustit dovnitř aspoň, nebo... No to je velice nebezpečné. Aby jsme komunikovali s mým synem. No, mně prostě nejde o Richarda, ani o moju, ani o kukuru, nebo nuru, nebo co to je. Mně se mě to nezajímá, tyhle ty gorile. Ale víte, já prostě chci svýho chlapečka zpátky. Chlapec je tam šťastný. No tam, když já tak Karušku, já tě musím upřímně říct, ten chlap, on se tam tvá... On, no, já mám pocit, že mu líp než u nás teďka skoro, jak to vypadá. Poděj se, jak mrkev to někdy... No to jo, to někdy... Jak mu chutná mrkvička, bramboru takhle. Ale podívej se, jak oni se s ním dělej. No, ale jak, jsou tak hodný. No jo. No. Ale, počkej. Ale počkej. No, něco tam. Počkejte. Co to dělá? Ty tam zase. Ale jak tam? No, to je SOS. To. Dominik dělá SOS, že chce ven, nebo co? Že by chtěl ven, Dominiček, podívejte se. No chce ven. No, ale... No. No, ale to on, ale víte, dělá SOS a zároveň se k tomu směje, takže je mu tam hej. Vidíte, to pojďte si, jak vláčí. Já tomu nerozumím, Dominiku, to jsem já, máma, mě koukám mimo. No, teď mi mává, no. No, vidíte to. No Dominiko, a ty nechceš domů, nebo, počkejte, Dominiku. Pojďte, víte co, uděláme to takhle. Já vás tam takhle, bych vás po jednom, nebo malinko, takhle těma dveřma, tou škvírkou, byste tam třeba mohli aspoň malinko komunikovat, ale blízko to jo, není. Jo, to půjdem. Ne, já jdu jako máma. Je, Bikina se pokakala, podívejte se, dejte. Ale vidíte to? No, dobře, no. Tak, abych s ní mohla komunikovat, pojďte. Pár slov aspoň. Prosím vás, nechte mě, pane. Ano, tak prosím vás, běžte, nebo první, ano? Já teda půjdu první jako máma. No tak běž, no tak dobře. Jo, ale běžte, pomalé pohyby. Řekni, že ho pozdravujeme, ale čekáme ho. Pomalé pohyby. Jo, ano, musíte, pomalé. Nesmí to vyplašit. Jak pomalý? Podruky. Takhle? No, to je ještě moc rychle. Jo, a co mluvá? No jenom tak jako potichu buvte. Potichu, jako a pomalu, jo? Pomalu, ano, tak prosím vás, pojďte. Já mám otevřu dveře takhle, tak jo, malinko takhle. Jo, tou škvírou. A takhle, a teďka pojďte takhle, tak tou uličkou takhle. Jo. Tak. To je těsný. Se na mě moc mačkáte? No promiňte. No tak. Kdybyste šel... Ano. Tak já půjdu jako první. Ano, tak a povídejte. Domi... Ještě pomalec? Stačí, takhle ano, tak je to. Dominiku... To je Bikira. To byla Bikira? Jo, to byla Bikira. A teďka? To je kýva. No a dobře, ale... Ten můj Dominiku, to jsem já, máma. Ale on se spíš kouká na kambu, vidíte? Spíš jako vidí má, mámu ne, vidí... Ne, kamba, jo, nezajímá, prosím mě, na kambu. Mámu vidí v kambě, nechý bejt. Zvláštní, vidíte? Tady jsem, tvoje máma. Pojď domů. Ne tak hlasitě, prosím. No dobře, no, tak jak to mám asi udělat, ne tak hlasitě. Ukažte mu třeba prso, nebo já nevím, nebo něco, jako že jste... Prso, se zblázil, no, jak mu budou ukázat to prso, nebo asi to uvědomí. Cože? A teď ho přece musí opustit, ne? Nebo kdo se o ně teda stará? Vy nebo ta opice, nebo ta gorila? My se staráme o opice a opice se starý o Dominika. No dobře, ale která ho má teda na starosti, tak já s ní promluvím. Teď si hrajou. No dobře, tak já řeknu kamba. Kambo, prosím tě, vrať mi moje dítě. To je můj Dominik. Kambo, prosím tě, ty jako matka, bys to snad měla pochopit, ne? No to snad jako nemyslíš vážně. To je moje dítě a ty jsi to přivlastnila. Hele, nech to, nebo tam blítnu, hele, a to budeš vidět to točo. Ne, tak nahlas, prosím. Co? Už začíná být agresivní. Ježiš, to snad není možný, ona ještě vstekaná. Tak ona mi sebere dítě a ona ještě se vsteká, nebo kambo, nebo jak se jmenuješ. Uklidněte se. No tak to dejte k soudu. Tak asi jo, já nevím. Já nevím, kde je řešení, prosím. No tak asi jo, tak já ji budu žalovat, nebo co tu kambu, nebo vás, nebo já nevím. Prosím vás, já za to nemůžu. Dominiko! Okamžitě nech kambu mej, to není tvoje máma, to je gorila. Ty pitomče, co tam, prosím tě, a obleč se aspoň. Dítě mu zima, musí bejt, ne, chudáčko. Dominiku. No, on už se vyjadřuje jak ty opice. To je dobře, to snad ne. Teď kaká. A to dělá často takhle? A to vždycky dělá, když mu to v hlavě myslelo, ale teď... On má strašně vysoký IQ. Cože?
IQ. No oni taky, ale to si nemyslete. No aby ho nestratil. No, no, ne, buďte bez starosti, to prosím. Dominičku. A ukazuje, že rozumí, že jo, jo. Mám je rozumí. Poznáváš mě? Poznává mě. No, Dominiku, pojď domů, Patrik. Ale kamba přiběhla, jak se ho odtáhla. To je kambo. No. Vrať mi moje dítě, kambo. Teď mě rozuměl, Dominik. Třeba chce domů. Třeba, ne, třeba to už teď banán i se šlupkou. Už vidíte, už se zvyk i se šlupkou. Ježiš, Marifa, poní, jak... chlapec. Teď on vypadá jak opic. On vypadá jak hodnou. A to vypadal předtím. No, no, to není pravda. To byl tak pěkný kluk. Ale on je i takhle prohnutý. On s nima hraje. No to je nádherné. Teď on má i ten palec, už má takhle zvlášť, jakoby... Přichází Richard, vidíte? Ten se houpe. A Richard přichází? No to ne, Je, podívejte se, jak vyvahní a jak si hrajou nahoněnou. Není to rozkošné, pojďte se na to. No pojďte se na to. Dobře, ale... Pane ošetřující, co mám dělat já jako... No, v tom případě i my ošetřující a ošetřovatelé jak tam dlouho bude? Jsme bezradní. To vám, paní, jak se jmenu? Tuđořová, to vám bohužel zatím říct nemůžu. Ale chlapec je evidentně šťastný a spokojený. Tak mu to dětství ještě chviličku prodlužme, ano? Budeme mu říkat Mauglí. Precedens. No teda řeknu vám, teda to je kauza. To je teda kauza. No to bychom z toho celý rozrušený, no, prosím vás, to se ještě v životě nestalo, aby dítě chtělo být u opic místo u rodičů. Je to velmi prekérní situace. No pane doktore. Pane doktore, šíbale, tak... No. No. Tak co myslíte, jako co s tím? Teda, protože přišli jako za váma, my jsme nešťastní. Ve škole už taky se ptají, co s ním je. Už tam byly celá škola, třeba se na ně byla dívat. Ani to vůbec nezabírá. On pořád si mene svou, tam, že chce tam zůstat. To jste udělali velice správně, že jste mě vyhledali, poněvadž to je opravdu kauza. Jsme zoufali, jako máme. To je opravdu tedy kauza poplavníka. Cože to je? Cože to je? Kauza poplavníka. Jaká co to kauza to je poplavnický vývaz. Kauza? No jako jako pauza, nebo jako... Ne, jako kauza. A jak dlouho jako... budeme čekat, když to je pauza? No, či ví, to já vám potom vysvětlím, tím se teď nebudeme zabývat. Moment. Ano, šíbal. Jo, ano, paní. Já jsem to studoval, ano. Soud máme příští týden, ano. Jistě? Ano. Nebojte se, všechno dobře dopadne. To víte, že jo. Ano. Nashledanou. Taká paní Anna to byla, jo? Že jsem se s ní bavil. Že... To je pohlavný. Co? Myslí si, že vyhlavé jde pav to. Já se s tím zabývat nebudu. To je hodně práce, že jo? Taky to jsou ty soudy. Nic, to se mi patří. No takže, pane doktore, tak prostě co máme teda dělat? Či ještě jednou schrňme si to takhle. Či vy, váš synek... No. No, vnouček, hodnej, chytrej chlapec, Dominik. Je tedy v zoologické záhvadě. Ano, jsme se podívat a on tam... No právě, jen tak jsme se šli podívat prostě. A on tam skončil. A ta moja, nebo kiva, nebo... No jaká ta opice veliká, hnusná. Já se v tom nemyslám v těch golivách, takže nevím jména, ale zimně asi se mu tam zalíbilo, Dominik. No právě, prostě zůstal tam. A když jsme ho prostě přišli navštívit, tak už prostě na nás jenom vlastně gorilím prostě jazykem, že jo. No, byli jak zvířátko už skoro, ale oni jsou tam šťastnej. Počkejte moment, aby jsme si to schrnuli od začátku, aby jsme to... Čili, co vám řek? No to... ne, jako co nám řek. On prostě jako gorlím, prostě čili svangem, nebo jako govilím. No tak já nevím, jak nějaký, ale prostě dělal tohle. Ukažte mi, co vám řek. No, Růžko, no takhle to nedělal, dělal a. Čili tohle vám řek. No takový, no, nevím, on to dělal prostě... jinak, Růžko. Já nevím, jestli ale... dělal a nebo no prostě... No tohle nedělal, to a dělal, když malý Patrik šel kakat, vždycky, když byl malinký. No ne, ale prostě to naznačoval, Patrik. Naznačoval prostě, že se mu domů nechce, no. No takový, to je ten ošetřovatel, jak se jmenoval ten pan Žáček, nebo nějaký tak odžel. Nevím, taky říkal, že mohl se dá nic dělat, no tak když to dítě tam chce být, tak tam jako teda je, a oni se k němu teda chovali hezky, to musíme říct zase, že jo. To jako, že oni ho tam hladili a on pak taky hladil. No. No prostě nechtěli odmítali domů a já se s ním prostě jako matka nemůžu smířit, rozumíte, pane doktore? Já prostě chci, aby to dítě, prostě ten Dominik byl doma.
Jo, prostě to není možné, aby vyrůstal v zoologické zahradě. Tak samozřejmě má úkoly dělat a on tam, oni mu tam nosí úkoly, teda dávají to tam přes ty mříže, on to tam dávají tak vždycky nějaký ty cvičení, tam chodí ta učitelka jeho dvakrát týdně tam chodí. Moment. To zase jako jo, to bylo má... na něm spácháno nějaké násilí, mluvili jste s tím chovatelem. No, no chovatel jako prostě říkal, jako, že ne, že tam prostě zapadl do toho kolektivu Godlýho. No, oblíbený, dělá tam nástěnky dokonce prej, nebo no, co, takhle, až no, takhle a to hlavně prostě no. jako, že se mu tam daří dobře. No. A to je chyba, to je chyba. To je chyba, protože jestliže má dobré podmínky a vyústá tedy, to už je jedno, jestli v jakékoliv hojině, dejme tomu pěstounu gorilím, no, tak, že? To já vůbec a daví se mu tak, že kuk nemá újmu, nepocítil na sobě jaké újmu. Kuk? Újmu. No ne, ale co? Jako, ne, kolmo. Ale jako, kuk jste říkal, újmu. Že... Újmu. No, čili... to je, protože, podívejte no, se, musíme respektovat zájem dítěte, to především, no, především. Tak jako jo, nikoli ale... matky, ani pěstounu, ale dítě. Čili tady máme taky precedens. Čeho? Precedens máme. Nemluvte tak zprostě. Víme o kauze z Norska. Ano. Neužívejte, pane doktore. Kdy matka je, sice může navštívit jednou za půl roku, jo, no, tak... ale... nesmí používat třeba, nesmí mluvit na něj českým jazykem. Čili, když já můžu zavřídit samozřejmě po paragrafu 220 a ustavné svědy, no to vás nebudu unavovat. No, to jsou nějaký to, to jsou ty... deset vánek. Čili, ježišmarad, já mohu zavřídit, abyste... To jsou ty paragrafy, že jo, jak se říká. Tak. Jo, ano. Já mohu zařídit, abyste jednou měsíčně, což jednou měsíčně, no nevím, no, možná tak jednou málo týdně, tak stejská, a můžeme se dívat, kdy chceme, ne? To jako můžeme, zatím sklem, nebo zatím mám říct, že mám můžeme, to jistě, to, to jako jo, to tam můžeme. Kdy ho můžete navštěvit, ano. Vždycky mu zamávat aspoň takhle, že jo. Ale, pozor, musíte na ně tedy mluvit jazykem, kterým on teď mluví. Pakuji, že tedy nemluví už česky, ale govili. No jo, tak to je. Ano. To já nevím, to já vůbec... Tak potom na něj nemůžete mu hovořit. No tak to já nevím, jak budem mluvit. Jazykem, už, ale pouze govím. A to je nějaký slovník? Já neumím teda, to je nějaký slovník nebo něco, nebo já nevím, to vůbec nevíme, tohle to. Moment, já se podívám, jestli pojď, tady mám govím. Těch vašich těch, slovníček. Vy máte papíru tady. Tady třeba, podívejte se, no, tady mám, ano, alo. Ano. Po samouky. To je gorily pro samouky. Ano. Čili, třeba. No, no. Dobrý den. No, dob, to je no, taková fáze. No, no to, či, tak to dobrý či, den, no tak to... Tak, jakože, tak to může zamávat, to ani nemusí říkat. Ale proč bych jako vlastnímu dítě říkala dobrý den, ne? No. Dobře, vynecháme dobrý den. No. Můžeme říct třeba ahoj Dominiku. No tak to bych řekla, no to může říct já, ahoj no, Dominiku. Ne, to bych taky řekla já asi. No tak to by řekla každý, že? No, prosím vás, uklidněte se. Jistě, samozřejmě, ale govivým jazykem, čili tady je... Či ještě jednou, ahoj Dominiku. Ahoj Dominiku, no a já to... Tak, tady máme v závodce. Musíte se být v psa. Ježišmarad, to já si tady rozlučil, prosím vás. A za křifet, no, tady křiší. Ježiš, vám je špatně, pane doktore, co je? Ježišmarad, co jste sněd? Co jste sněd? Prosím vás, nic. To je govivý jazyk. Tohle to, To snad nemůžete po mně chtít jako po matce. Prosím vás, nedá se nic dělat. Jinak skutečně ty návštěvy nebudou moci povolen. Jak se to říkal, teda aspoň tam. Ještě jednou. Či ahoj Dominiku. Ahoj Dominiku. Ruško, zkusit to. Já nevím, no tak... No, tak se zkus, Ruško. No to není ono. Počkejte, a co já bych to zkusil? Takhle. Tak, Čili, jo, tady to je, pojede samoha. Čili, ahoj. Ahoj. To jsou dvě ty ano. Dominiku. No tak to... To je takhle, jo? Takže A vy se v psa, ovšem, vy se těžko budete asi v psa. No to je jedno, ale... Ale byste mohli, Řenko. Já to teda zkusím, teda. Já mi to lechtá. O, máte přepovásná, no vidíte. No, jsi Maria, tak... Tak...
No, tak něco. Ty jsi řekla o uvíc, ale řekla o uvíc, já jsem to poslouchala. No, to já si myslím, že pokud to dítě je bystvé. Je, Dominik je strašně chytrý. Je chytrý chlapeček. Ten, tak si myslím, že to pochopí. Druhý, Einstein. Pokud byste měli špatný přízvuk, govivý, tak si myslím, že Dominik se dovtípí, co jo, mu asi chcete, zvláště když udělí maminku za sklem. A jak se ještě řekne hlavně, nechce žít domů, pojď už domů, takhle, to bychom chtěli vidět, jak, aby se mu máme říct. Podívám se. Pojď už domů. To bude pod D, domov. Domov, no, tady, jo. Domov, důchod. To jsou obrázky, téma, ježiš, pana, tady spolu něco mají ty dvě gorely, tady je obrázek. To je zase, to je, ano, to je. Regulace početí, tady čtu. No, tady, no jo, to je. Je třeba pod Z, tak tady máme zásu. A to ale... se nepatří. No, ale to je jiná kapitola, to sem nepatří, takže ten domov. No, ano, ano, ano. Čili Dominiku, pojď domů. Pojď domů, no. No to nepůjde, když tohle uděláme. To tam zůstane deset let ještě. Tak když vracíte. No, to je opravdu hrozný. Je to govivý jazyk. Ano, ano, pnimo. Oni mají tu tendenci, jako kdyby zlaceli, ale přitom jsou velmi příjemný. To máte jako, byla jste někdy v Číně? No to jsem nebyla. No to jsme nebyli, ani jsme nejeli. Tam vidíte, samý... v těch zemích oni mluví laskavým jazykem, se vyznává lásku a přitom třeba v Číně nebo v Japonsku to máte pocit, jako kdyby to byla agresa, jako kdyby se hádali. No to pokoj, prosím vás. Ano, uvedu příklad třeba. Já se švál, já co vám je, pane doktore? No, vidíte, no nic, to jsem řekl. Pani Tudorová, vypadáte velmi pěkně. No to snad... Ale to jo, to máte pravdu zase, to jako jo, tohle jo. Tak jo, to vidíte, jako, že jo zase. Že japonština, čínština, že to je něco podobného jako ten gorilí jazyk. To ještě Tudorové vám řeknu, že máte velký štěstí, taky mohl být u vám. U čeho? U vám. U ran? U vámi. Jo, lámy. A to by na vás fosfálo. Čili, aby jsme to skvátili, nebyli tady, protože já taky můj čas je drahý, já mám ještě několik kaus. Tak aby jsme to skvátili, tak podívejte se, paní slečno, paní... Já jsem paní a tady, žená, tady taky mladá ještě. Tady. Čili jste maminka? Já jsem matka. Já jsem matka. No já jsem matka. No já jsem maminka, no tak co jsem, ježišmar, tak já jsem matka, ne? Klid. Jsme tady dvě mámy, no. No tak já jsem asi maminka Dominika, ne? No to jo, ježišmar, no, ale ty jsi no, moje dcera. Já jsem maminka tvoje. No, já to vím, vy jste dcera, vy jste maminka. Ne, já jsem matka. Ano, ještě jedno. Vy jste matka, vy jste... No já jsem matka. A to je taky matka, ale je to moje dcera, takhle, abyste věděl. Promiňte, já nemám bílé, takže to vás asi máte. No, je to moje dcera. Já se dívám na vás. Ona je mladší. No, protože protože vy, promiňte mi to, ale každý oko vám jde. Já potom vím, já jsem velmi handicapován, já vím, když nemám bílé a nevím kde. Tady jsou. No, děkuju vám. No, takže teď já jsem matka, vidíte. Vy jste matka, tak. No, ale díváte se zase jinám. Promiňte, já jsem si vzal jiné bílé. No, tak já jsem matka. Vím. Matka dcery, která tady s váma teďka mluví. Ano. No, já jsem... A máme dítě, které je v zoologické zahradě mezi gorilama. A nemůžeme ho dostat ven zpátky. Jak jsme se ty... Samozřejmě já tu kauzu se budu zabývat. Já půjdu ještě osobně, půjdu za panem ředitelem i za chovatelem. A jak jsme se domluvili? Čili gorilí večí. Musíte mluvit na svého synka. Ano, maminko. Ježišmarja, to bude šílený, prostě já nevím, ale proč já jako matka bych na něj prostě nemohla mluvit mateřským jazykem, že jo? To je opravdu hrozný tohleto. No, fakt. To jsou takový zákony, nebo co to je tohle? Nedá se nic dát, podívejte se. Precedence je precedence. No, nechte ty zprostěrny, protože tohle jsem... Ano, ne, prosím vás. Precedence. Ale no tak tohle, tohle. Já neříkám precedence, já říkám precedence. No vy říkáte pořád to samý. Ne, říkáte precedence. No, pořád říkáte to samý. Říkám, že říkám precedence. No, vy to říkáte. Prosím vás. Nebudeme se dohadovat, čili jde o vaše dobro. Tady mi pověříte plnou smlouvu. Počkejte, co to je? Počkejte, já mám brýle, tak jsem si... Tady plná moc,
že tady, a kde máte, já si vás pamatuju, a kde máte Patrika? Patrika doma, to je to. Kde Patrika, my jsme jako máme, za vámi, jako máme, český dvě máme. A jak se mu daří? No tak to přece Patrik je šikovný chlapec, no. Já byl velmi šikovný. Jo, na ně moc vás vzpomínu. No Patrik, to je... Jestli pak ještě má tu kachničku, jak jsem mu dal. A to ani nevíme, počkejte, jakou kachničku. Já jsem mu dal kachničku a vždycky jsem mu říkal, Patričku, až budeš mít vaničku, tak si tam dáš kachničku. No, nevíme, že si má kachničku. A budeš pouchat, co se ptáme na kachničku. Teda opravdu jako nevím, tak teda... No nic to. Tak tady jsem to podepsal. Vzpomínka velmi milá na Patrička. Měsíc jsem si nemohl sednout. Ježišmar, já to nechápu, tomu nerozumím takovým věcem. Počkejte, tak tady to je podepsaný ode mě, jo? Já to podepsal do datumu, obrát, počkejte, já tam, kde mám ty pořádný brýle, tak datum dám, já to takhle udělám takovou šipku, jo, že to je takhle. Pane doktore, spolíhám, prosím vás, na vás, pomůžete nám. Pomůžu, Zvenko, pomůžu. Děkujeme moc, nám se po ně moc stejská pochladečkovi. Mě taky. Také? Po Patvikovi. Návrat ztraceného syna. No neříkej. No, čekáme ho každou chvilku, takže ještě ne, jo. Co, jak to volá? Co? Počkejte. Takže ještě ne, ještě tam bude. Jo, na pozorování. Ty počkej. Počkej, jsem nervózní. Jsem babička. Ano. Dobře, děkuji ti, kotku. Kotek! No ticho, počkej. Děkujeme ti za zprávu. Jo, končím. Heslo ani muk. Jo. Ani muk, to je ten... Ani muk, to je postavička, ten chlapeček, ten zmrzlý chlapeček z těch pohádek. Nebo co se teda děje? Počkejte, co říkal teda, co? Tak to povídej. Ano, je. Tajno snubnej, takhle, já nevím, co to je tohleto. Je už na svobodě, no. No tak to víme, že je už. A kde teďka, Dominik? A kde je, prosím tě, já už ho chci mít doma. No, Goril. Teď mi říkal, že to ještě nejde, no, že musí být v karanténě. Jo, aha, takhle to, no, aby něco, může mít nějakou nákazu, může mít, teď může. To je svra podnik, nebo něco takového. To je docela možné, teď oni mají takové nemoci, to lidé nemají třeba. To měla vám jedna Pařížanka, to bylo něco mimořádné. Ale já jsem pak 14 dní byl také v karanténě, ale to byla jinak žena mimořádná. A pak měl jsem zůstat v té karanténě, taky jsem mu tam něco chytla. To bylo vlastně gorilátko skoro, no ale to je jiný příběh tohleto. No, teď nevím, kde jsem to... Tačko, o tom, že v karanténě, chudinka náš malinký. No tak mě nepřerušujte mi ho. Co jsme ti přerušili? No, můj asi tok, ne? Tok, ty, kdy jsi tokal naposled, prosím tebe, kdy jsi tokal? Ale... Myšlenek ty, no, taky, no. No tak co je, co říkal Kotek? No tak co teda, tak co no, teda tak ten Dominik? No jak říkám, už vím, už jenom navazuju. Tak, no že je v té... No v té karantáze říkal, no že ho dezinfinkujou, že jo, protože přece jenom byl tam nějakou dobu u těch goril, že jo. No tak, jak říkám, no ale, takže je to, asi to bude tak ještě... A kdy přijde už? No ještě říkal, že sám neví, až jistě, jak je na tom, no. Takže ho pak pustěj. No pak samozřejmě, že ho pustí. No a nemůžeme aspoň vidět, že bychom mu tam něco přinesli, já nevím. No právě, že bychom, no nejde to, to bychom taky chytli od něj. To nejde, přátelé, pochopte to, teď třeba je v těžké nákaze no, nějaké. No je ten, že teda, no jistě, no tak jestli, že tam byl takovou dobu, jo, tak od nich mohl něco chytit, no. Tady jde spíš o to, rozumíš, že my bychom, teď nevíme, jak se k tomu postavit, jo. Poněvadž... No jako postavy, tak jsme byli u klece, to se stále rovně k těm gorilám, jsme stále takhle rovně. Dobře, ale to víš, jako to určitě musela být jako makačka, jako prostát, že jo? Dostat ho z té zoologické zahrady. No to Šíbal, ne? Ten advokát tam pomáhal hodně, nebo taky, že? No jo, jenom, že ten Šíbal říkal, že nemá tak dlouhý prsty. No to vlastně je pravda. Že neměl. Já jsem se díval. Takové ručičky jak batole, tačkovi, to byly ručičky jak batole. To on říkal, že to nebude sranda dostat Dominika ze zoologický od goril, že jo? No to říkal, to tam říkal. No to, takže to je jasný. No já přece pak říkal, že zapojí vládu, přece taky říkal. Ale stejně jako je fakt teda, jo, že prostě jako
udělal pro nás maximum. No to je hodný člověk. Protože to rozjel, rozumíš, jako, že byla prostě ta kampaň za Dominika, no. Aby ho prostě ty gorily pustily, no. Rozumíš? A prostě, jako, kdyby jsme v tom byli my sami, tak no, prostě vůbec tam... Vůbec ježišmarja, to by tam byl... To by tam byl do vojny. No, cože? To by tam byl do vojny, papiš se rovnul na vojnu, Dominik, no. No, rozumím, to se bude, muselo takhle rozjet, rozumíš. Říká ten Dolnický, nebo Stropnický, nebo to nebyla, jak se jmenuje. Ten Stropnický, jak se jmenuje. Já ti něco řeknu. Ona to nebyla sranda. No to víš, že ne, tačko, že to já brečela, já mám problečený polštář, se podívej tamhle, celý mokrej. Teď oni mluví jinak, no, jo, ty gorily. No to víš, že jo. Já jim nerozuměl, když jsme tam byli za Dominikem se podívat, no, jo. No vůbec ne. Takže museli z toho hradu, no. Že jo, ten ministr... Zvorálek, nebo jak se jmenuje. Vnitra, že jo. No tenhle ten. Teď museli nějakýho ukazováka, že jo. Cože? Jak ukazovat, jak to myslíš, jako? No, jak se to říká, no ten, co dohazuje, nebo... Prostředníka, no, prostředníka, no. Pamatuješ na prostředníka? Tak toho, tačko, prosím tebe. Se teda, tati. No, takže. Museli ho vyslat, tuhle gorilu, nějakou z hradu, no to... rozumíš, jo. Jo, museli obích, jo, aby to vyjednali, že? No to víš, že jo, takže to už šlo přes tyhle ty orgány, že, jak to říkáš, jo, tyhle ty velký. To je prostě jedno, no. To, že je zoologická teďkon bez goril, to mě úplně nezajímá, že si dali tyhle ty podmínky, rozumíš, prostě, jo. No tak oni jsou prý v konku zase, už jsou na výměnu prý. Ale jsou... no, protože to je logický, ano. No tak drželi tam Dominika, no, rozumíš, jako rukojmího. Ano, no, pochopitelně. No, tak prostě chtěli zase zpátky domů, no, tak si dali prostě tu že prostě chtějí domů do Konga, jo, mezi normální prostě, tam, kde vyrostly. No samozřejmě, to je logické, zvíře chce prostor, no, chce savanu. No, jako, že to bylo jako krutý pro ně, ale jako pro mě, pro matku, rozumíš, pro Dominika, prostě to taky muselo být krutý, ježo. No to ježišmarja. Vždyť jako bejt tam s něma. No když on jako nevypadal, že by tak jako... No neci tam učil jazyk, povídali si, navzájem se učili, že... No, no dobře, přátelé, ale pak tam... To bylo problematické s tím Heideggerem, to ty gory nemohli pochopit, taky na to zírali vždycky, to bylo strašné. Oni si to úplně jiná kategorie lidí tohle, ten zvířat si říct. No to se vůbec nedá tohle, že jo. No, já chápu, nevím. Že tam došlo k nedorozumění potom mezi tím chlapcem a tím zvířetem, že jo. No já taky nevím, no, on byl chytrý, že jo, tak se vyvyšoval nad ně, že jo. No tak to víš, tak, že jo, to je gorila, tak on neví, že jo, co to je ten. No jistě, a to nevíš ani ty, prosím, Heidegger, bože můj, nebo tohle. No a náhodou něco vím asi, ne, no tak. Že jo, teď, no jestli tam dělal chytrýho, tak já bych kolikrát taky, když se na mě vyvěšoval. No jo, on má takový ty citace, tak, no, to bych ho taky kopnul zadku, to já ti řeknu. Tačko, prosím, tebe se štědeček jeho, tak je prostě chytrej, no tak a co má být, je vzdělanej, no. Na nic prostě, no tak prostě důležitý je, že to dobře dopadlo, rozumíš, no. Tačko, my jsme tady někdo zvoní. Goreli, jsou v Kongu a že by už, že by teď volal, že by ho z karantény, Dobrý večer, tlužořáci, dobrý večer. No, to máte dobré, víte, no. No, jste v médiích teďka, váš chlapeček je v médiích, že jo? Psali v novinách, no, to je nádherné. Kolik peněz to stálo, že teďka se z toho vysvobodili. To bylo peněz, no, tohleto. Takový blbec tamhle někde vlíte tamhle do nějaké kleci a my se z toho máme zbrázit a budeme to všechno odstrávat na daních. No, to vám moc děkujeme, vy tlužořáci, pitomové. Hejde, jak to říká si, jo? Ženská zprosta! Běžte si radši šlapat to svoje moravský zelačko! Ženská zprosta! A nemůžu vidět ani moravský obrátka, jasným teď mě teda. No. Teda ale fakt je to zprostý. No tak co, taky byl malej, prostě, tak se chtěl podívat prostě k ním zblízka. Primitivní ženská, prosím vás, takových je půlka národa, takových blbyň je půlka národa. Teda, no Míchla, teda já bych... Ale prosím tě, nechybej. No, protože... Chlapeček a ona takhle... Chtěl je poznat, chtěl tam být, no. Jistě, samozřejmě. Jak prostě by jinak poznal gorily, že jo? No, tak zvídavej chlapeček to je, že jo? Tak... To neměl tam líst, že jo, do té klece. To neměl. Prcková říkala taky, že Prcková, ten blbec tam leze. Já jsem si mě tak mě úplně... Cože, to jsi říkala? No to mi říkala Prcková. Kuchyni, no, že prej, co tam les, no tak to pak on, bože mu, tak se chtěl podívat, no, ježišmarja, no. No, pak on tam... To by člověk nemohl někam líst, rozumíš? No, kam bys taky les? Aby taky nechal, no. Já bych tam nelesl. A poslední jsem vlez do strany, že jo? No, jak to dopadlo. No co? No co, pořád tam je, taťka, pořád je ve straně, no. Pořád. Pořád.
No. Ale ne, počkejte. Jako rozumíš mi to prostě jako... Zatele, to je... Hlavně, že ten chlapec je v pořádku, snad bude v pořádku, snad nás nenakazí, to by bylo hrozné, kdyby nás něco... Ale... No nejhorší je, že... Mladý organismus, který ještě lecos vydrží snad. Já jsem ti říkala přesně, Patriku, nejhorší je, že prostě já jdu po ulici, rozumíš? Teď prostě na mě lidi prostě plivou, jo. Že prostě ten... A to dělali i předtím, Ježišmarja, když já, na to zase jako pozor, Ruško, že prostě ze syn si mě dá dávat pozor na, na synka, že prostě kdekoliv kvůli Dominikovi prostě rozumí, že... No, že prostě hrozný, to, no, že teďkom prostě nemůžou chodit do zoologické no, zahrady, zde, protože tam nejsou gorily, no. No, tak se zde měla fotit před tou prázdnou krajecí, to byla hloupost do toho, do těch nových, no, do těch bulvárů. Ale no, tak, co, já jsem no, byla šťastná. No jo, najednou se o tobě psalo, tak jsem byla celá šťastná, já to chápu, no. Mě přitom nevyfotili, já mám novou básnickou sbírku, no, jmenuje se to Gorily v mrze, no, proto, no, to jsem to napsal a nikdo o to nestojí, no, tak já nevím, no. A nechte no, toho, no, no tak, no. Hlavně, že bude kluk. Doma, to je hlavní, ne? Hlavně, že bude pořádku, no, právě, chlapeček zlatý. Právě, víš, co si tam vytrpěl. No, no, teď tak, no. Určitě. No, když nám psal, to byl ten předposlední dopis, jestli, to psal, že jo. Rozumíš, takže... teď jestli bude páchnout jako ty gorily, to je strašný. Ale to od něho tam vysmradí, no, tak, prosím tebe. Fakt je ten, že jako, že bude mít jako jiný návyky, určitě. Ale řeč nestratil. Tak to nevím, ale aspoň, jestli bude mluvit tím gorilým návyky. No tak on už umí, jsi tam učil, že jo. To jako jo, tak aspoň člověk nebude slyšet jeho chytrý řeči, no dobře, ale musí si nějakým způsobem zapojit prostě, že jo? Tak... Ale to musí rychle naučit, to chytrý chlapeček. Jo, no tak... Jo, no tak já taky jsem, když jsem byl v Paříži, no, tak jsem mluvil francouzsky, já jsem potom přijel do Čech, já jsem si nemohl zvyknout na tu češtinu. Já jsem říkal třeba Václavské náměstí, pořád jsem říkal Wenzel Plac, no to byla němčina, to bylo za protektorátu, to jsem se spletl, ale třeba nebo Václavské a Plouště, to zase bylo po 48. Ne, já to pletu, ale prostě taky jsem si dlouho nemohl zvyknout, že jo, přátelé, no. No, ale... No. Stejně, až přijde, tak teda já ho teda, hele, já ho teda tak zmytlím, no, že nám to zkomplikovalo, rozumíš, já ho teda, prosím tě, tatě, proč bys ho mydlil, buď ti rád, že ho tady budeš mít. No dobře, no tak ho teda nezmydlím, ale taky mu něco řeknu, že jo. No jo, ale teď. Ale už aby tady byl chlapeček zlatý. Cože? Ale by už aby tady byl u nás doma chlapeček zlatý. No právě. Já té ráda, tak slyšel z toho, ježišmarja, co to je tohleto, kdo nám to hodil, ten šutr do okna. Hejte se, kloťazáci, kvůli tomu vašemu zprátkovi, jo, teď ani zoologicky není žádná gorila, jo, hej zlové, proč tam pouštíte vůbec, proč se ho nehlídáte pořádně. Tačko, dělej, že nejsme doma. Dobře, nechte si ty keci, jo. Tačko! To, tady. Ne. Nech toho, nebo dostat ještě jednu ránu. Nech toho, prosím tebe. Třeba má dva kameny. Pojďte od toho okna. Pojďte od toho okna, radši všechny. Já jsem český básník a napíšu o tom poému Gorily v mrze, vy chytrej, a dostanu Nobelovu cenu za literaturu hned po Seifertovi. To budete koukat, vy debile. No. Já ti dám debile. Hej ty, chulíváma, ty říkáš. Soudruh prezident má pravdu, ten to taky říkal, že kvůli tomu vašemu hajzlovi, co ten stát, teď přišel o všechno. Ulice mluví, ulice promluvila, to je nádhera, poslouchejte děti, poslouchejte všichni. No. Tačko, já jdu spát, pojď. Asi budeme spát. No, ten chlap, co to zval, to byl určitě nějaký opilej, určitě měl opici. No. O opicích už, Boženko, tady nemluvte dneska, už to stačilo. Ale ty fakt, jako ty. No jo, no. Tak hlavně, že bude kluk doma, no. Hele, aby jsme předešli příště, jo, všemu, jo, těmhle nepříjemnostem, tak prostě nejlepší bude, když nikam nebudeme chodit, jo, a budeme všichni doma. Kompas. No? Tak jsem si pošmak. No to bych řekla, taťko, ty jsi v tom věd. No, kdo naskáme nádobí? Kdo naskáme, vždycky máma, Ruško, vždycky máma, že se tak ptáš, prosím tebe. No, tak dneska jsme snědli jídlo, který měla mít třetí A. Vidíte? Všechno jsme snědli z třetí A dneska. No to znamenitý, Boženko, děkuji.
Co to děláš? Ale ne, to... Dostal jsem takovou nabídku na takovej od castingu, že bych měl dělat takovou nějakou roli. Víš, cože? No. Jako, že bys byl herec? No ne, no, jako herec, no. A co by to bylo, a co by to bylo, jako, co? Co to ani nepochlubil? Tak si zkouším mečení, no, jako kozla dělat. A co by to bylo za roli, proboha, kozla, nebo co to? Co bys dělal? No kozla, no. A co, jakého kozla, prosím tebe, co no, to ne, je? No ne, je to prej něco malýho, ale dobře zaplacený, no. Jakého kozla bys dělal, co by to bylo? No, zatím jako v komparzu a když budu dobrý, tak bych potom bych mohl mít nějakou menší roli, no. Jako, že bys jo, takhle, dělal... no, že bys hrál teda jako v tom kompresoru, nebo... Komparzu, taťko, přece, ježišmarja. No, taky jsme jednou byli, no. Pamatuješ, taťko, jak jsme byli, co to bylo za film? Nějaký ten budovatelský, jak jsme dělali ty jezeďáky. Počkej, to vím, no, to jo, ale to bylo na den, ti hned to proplatili. To ti hnedka dali, no, peníze nám dali hnedka tehda. Co to bylo, takový nějaký od traktoru něco, jak no, se jak tam, zřítil, že jo? No, jak... ty jsi tam byl ten pán, jak běžel přes pole a přejel traktor. No, on mě ale opravdu přejel, teď mě potom dva dny vytahovali z bahna. No, protože to měl dělat ten kaskadér. Ty jsi řekl, udělám to sám, jak Belmondo si zval, no, a pak to také dopadlo. No, to byla nádhera. Pak se tam tahali potom. No, oni mě řekli, že ten traktor... přidali, ti řekli, no. No, ale oni ses... přidali na vás, no, protože... Na rychlosti toho traktoru jo, akorát nebo přidali. Takhle, no. To teda, jo. No, to byla ostuda, to se nepochlubili. Se nám všichni smáli. Fakt, no, a nakonec to z toho filmu vystřihli. Jsme na tom byli v kyně a Ruško, tak to jsme ještě byla malinká holčička. No, a pak to z toho vystřihli. No, ale to čekal a mých nerozumíš, tak já se nechám přejet, jo. A oni to potom vystřihli, ty jo. No, ty jsi tam taky, to bylo taky. No, já tam byla. Jak jsem bránila kolektivizace, já jsem tam byla, jak jsem šla potom s tou vařečkou na toho kapitalistu. Já jsem tam byla v záběru s těma ženskýma. No, tam byla Maruška Panušková, tam byla od nás taky ze školní delny. No, já jsem taky řekl v milicích na klukům, aby se šli podívat a oni čuměli, kde jsi byl a říkám, no já nevím, pod tím traktorem, že jo, my jsme tě neviděli. No, tak to byla vostu, když jsi říkal, že veš ve filmu, všichni jsme šli tehdy. Já, že to děti ještě byly malinký děti, no. No, a takhle tam vůbec nebylo to a já tam byla a měl jsem, a tvářil jsem se pěkně, řekl, že jak druhá Greta Garbo, říkali někdy. No, Greta Garbo jsi se málem byla, no, druhá Greta. Cože řekli, jo. No, opravdu to řekli, no. To řekli, jo, to je ta, co? Co uměla včas odejít. A to byla slavná hvězda, ta znala umění odejít, přátelé, ta uznala. No, Berečko, a vy si znáte nic, vy byste měla taky znát pomaličku, umění odejít. Jak jako Boženko, to jak odešla jako? Cože? No ne, jako odešla prostě. No ne, tak odešla. Ona pak už nehrála dlouho ve filmech, ona byla krásná jako mladá herečka. Ale pak byla už škaredá, ne? Ale no tak byla už stará dáma to byla, chodila v brýlích po New Yorku nebo po kde, já nevím kde, už jenom brýle, klobouk a ona pak ani nevycházela už moc. Ona pak nechtěla, aby lidi věděli, jak je škaredá, ne? Ale ona tak chodila v brýlích, už to byla tak krása. Tak ty, kdybys byl škaredej, tak taky nevyjdeš ven. A mě to jedno, jak bych vyšel. Počka chodí dětské. No já musím, kdo by tak tebe taky nezajímalo asi, jak vypadal, jsi byl mladý, ne? No, no, prosím tě. Co je? No, pamatuješ ještě pak, kde jsme to ještě byli na kombarzu, kde jsme ještě byli jednou, počkej, a já ještě jsme dělali. Já jsem byl ještě dvakrát, no jo. Já jsem byl ještě dvakrát na kombarzu. A co teda, když tam teda v tom, kde jsi to říkal, že tě to... Co? No ne, že mi říkali právě to kozla, no, tak si ho zkouším. No, tak to tam můžu vzít normálního kozla, proč by brali tebe, prosím, ty jako kozla. No tak to je taková jako nadsázka, rozumíš, jako amfora. Cože? Nebo jak to říkali? Co? Co? Jak jako... Já to vůbec, jako co to povídáš? Jako... Ne, jako že to je pohádka, rozumíš, jako... Jak bych to řekl? Prostě, že to je jinak, než to je. A je to tak, jak to není. Rozumíš? No, paťko, já vůbec už nevím... No jak se dneska prostě točej filmy, jo? Že to je tak, že to je jako v licenci. No to vůbec tam nenašem mluvím. Přátelé, to já nevím, já vím to hodně, ale tohle mě zarazilo, Patriku. To mě jako, jaké slovo bych použil správně. No, rozumíš tomu? Jako myslím, no, metafora zíc? Jo, přesně. Jo, jakože to bude nějaký jako takový samec, ten kost, nebo jak jsi to myslel? Jako to... No takhle asi, mě to prostě ten režisér vysvětloval dva dny. No. Ježišmane, tak to... A já jsem z toho rozuměl takhle, on mě prostě říkal o té licenci něco. Jako o té metafoře, filmová licence.
No tak to teda, to opravdu nevím. Teda... Rozumíš, jako že to je jinak, než tak, co je. Takže nebudeš kozel vlastně. No vlastně de facto. Budeš jako nějaký no. Chlap, chlípnej chlap asi teda, nebo já nevím, jako co bys tam měl hrát teda. No nebo... to já právě taky nevím, no. Ale říkal mi, že musím jako mečet. Že... Proto, rozumíš? Počkej, jak... No že to jako, to máš jako... A máš scénář, zase aspoň scénář nějaký? No nebo... to mi nedali, říkal, ne, že až tam. No, no říkal, to... že jako ten nějaký západní režisér, který nepoužívá vůbec scénář. Počkej, a to bude nějaká reklama teda, nebo že by to ne, byla nějaká, nebo... nebo něco takového, já nevím, tak ale zaplatí to, že jo, říkal, že mi to dají... Jako cash, v eurech? Cash. Aby to nebylo takhle, aby neřekli kiš potom, aby si s tebe neudělal někdo nějakou srandu. Že budeš rád kozla za kiš teda, no. A nemají tam taky ještě něco pro mě? Co? Jako no, Luška by mohla hnedka od filmu, jaký dnes dělala tam ty pohovory už dávno. Mohla dělat vovčí, jo. Co by mohla dělat, prosím tebe, bo, jako co, tebe byla, nějakou vílu by mohla hrát, Ruška, jak je pěkná, podívej se na ně, jak je pěkná, Ruška, pěkná, ty bys mohla rovnou hrát nějaký ty víly, tyhle ty věci. Taťko, já se ještě pamatuju, ne, ten kopar, co jsme taky dělali spolu, pamatuj si to? Vzpomněl, jestli se na to vzpomeneš. Co? A to pak bylo, no, to pak jsme tak viděli v televizi dvakrát, to dávali už ten film, no, tak, no, jestli víš, jaký to byl film, no, no. No, ano, já, no, no, taťko. No, co? Jak jsme seděli v restauraci, jak se to jmenovalo, o tom, jak byl ten falešný číšník, no? Jak se ten film jmenoval? Prchni! Jo, to je vrchní. Takhle, já jsem nevno. Prchni. No, jak jsme tam seděli v té restauraci jo, spolu tohle, s taťkou. Tam... A tam pan Abraham ten tam chodil. Hrál, no, no, ten má strašně chlupatý záda. Prosím tebe, co ty víš, jaký má záda, co to povídáš, prosím. No ne, jednou prostě byla nějaká inscenace a tam se slíkal. Ale prosím tebe, co to povídáš, já byl moc milý, že se nám podepsal Abraham tam, hezky přece. Taťkovi napsal, to už hozum. To se asi díval ze předu, ne? Ne, byl ze zadu právě. Prosím tebe, to vůbec nevím. No tak někdo je ochlu upacenej a někdo není. Počka, pojďme, taťka, jak vypadá. No, podívej, taťka, no, taky. No, ty už máš takový šedý tady. No, bejvali, no, tak ty jsem to měl taky tady a ono se to potom časem strhá, že jo, a pak už je jenom... No, tak to víš, tak taky. Koalicina, že jo. A to bylo, a tam jsme ale byli. Ne, jako neříkám, jako jinak je výborné, jako jo. Já mám strašně no, ráda. Ten byl moc milej, tam byl. No. No a to byl tak, to jsme se pak pobavili, jsme to měli v televizi, jak tam, a to hezký záběr na nás, jak jsme tam seděli, pamatuješ? Taťka, jak jsem seděl u toho stolu a ty jsi tam jako jed polívku, jsi to srkal tak hloupě, já jsem říkal, nesrkej tolik a ty naštěstí to byl takový velký záběr, že jsme tam byli jenom malinko. Jo, potom on ten Abraham potom, že jo, protože my jsme, já jsem tam měl, něco, že jo, měl jsem jít a nešel jsem, že jo, tak to... No ty jsi to poplet, protože pak máte a... jako vstát od stolu no. A jako odejít, že jo. A to už se teda rozčíril ten Abraham. No, protože ty jsi byl tak pitomé, že jsi to asi sedmkrát tam poplet. Abraham. No. Abraham, ne? No, Abraham, no, jsi Abraham. No, no, jsem no, no, říkám no, Abraham. No, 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 no. Ne, Abraham. No. No tak to máš jedno, no prostě ten chlupatej, no. Ne, ne, výborný vynikající herec, no, ten, to jsme se pobavili no tehdy přece. To je tak výborný film, to jsem se já se vždycky jak smál do toho filmu. Já jsem přátel dělal kompars jenom jednou a to bylo U slavných bídníků s Gabenem. A to jsem byl ještě v Paříži a tam byla ta scéna, jak jsou potom ty zranění tam dole v tom dole tam někde, jo, tak jsem byl jeden z těch zraněných tam. Ale a tam mám od Jeana Gabena, mám ještě někde, budu mít schovaný autogram od Jeana Gabena, přátelé. Oď pozor. Tak to ještě pozor. Jo. To vám jednou možná někde ukážu, až to vyhrabu někde všech v tom kufru, kde mám všechny ty podpisy těch slavných osobností a to byl mimořádný zážitek. No a pak jo. To dávali, já jsem tam měl teda vidět jenom nohy, ale byly to moje nohy, to já jsem poznal podle toho smradu, ale to vězte, že... Ruče, no. Co je? Ty seš nějaká, tak si nějak divně díváš. Ne, tak jsem si najednou uvědomila, že já prostě... Tak vždycky jsem prostě chtěla být herečkou a... No taky by jo. A Luška by jediná z nás mohla, to je pěkná. Ty bys mohla hrát ve filmech, no, by si mohla hrát krásně ve filmech. No, to bys mohla až hnedka by... Takový ty velký role bys dělala, ty krásný, zamilovaný, ty princezny v těch pohádkách. Vždycky bys mohla. Zrovna nedávno jsem viděla jeden film a... No. Tak pamatuješ ještě, kde jsme byli jednou. Ještě jsme byli jednou. No. To pořád no opakujou. Mě neříkejte, že jste, prosím tě. No to víš, že jo, když jsme byli, že jo, to jsme... Kde jsme to ještě hráli, tak pamatuješ si na to? No vím. Ale to dávno už taky, to byl ten...
No to je ten slavnej ten díl, že jo, v tom... No, v tom, no přece v Zemanovi, no, v tom Zemanovi, Magorovu, no. Majoru. Ne, počkej, vy jste dělali v Zemanovi, jo. No dělali, no. No, a v tom slavném díle. No to byl ten díl, jak tam Kaiser zpíval, no. Ne, jak tam ne, Lábus tam zpíval. No, jak Lábus tam, zpíval ten, jo. Bič boží. Bič boží, vás vyžené, no tohle. Červy se rozlezou. No tohle, no, no. A my byli v publiku tehdy, víš, na tom koncertě, Tačko, víš, byl vedle mě. Ještě takový no. Docela, víš? Počkej, to mi naříkej. No, to bylo, kdy, jsem stát, kdy to bylo, 70, no, no, tak se, no, no. No dávno, to už je rozdělá. Červy se rozlezou, ty da ta ta rej ra ra hou hou hou. No, jak to bylo, tam bylo. Kajzer, jak tam přece přišel, že jo, do toho doupěte. No, tak jako tam přece no, kudlou ohrožoval ten Lábus. No, to bylo taky hrozný, já no, jsem ale, chudí, já, no, ten mu dával, ten byl, vypadal jako strašák na poli, ten Lábus tam, jak vypadal hrozně úplně. Ale já, když jsem to viděla jako malá, teda měla strach. No, no, ty jsi plakala u televize, ty jsi plakala z toho Lábuse, jsme to museli vypnout, no. To bylo hrozný. To byla stejně kravina. No to nebyla kravina, no, to bylo všechno to... podle pravdivé události. Jistě, to všechno ten Magor, no, major říkal, ten major. No ano, no. To bylo všechno tak, no. jak bylo, jak že to jo. Mělo, no. Bej, no, to byly ty feťáci, dneska to ještě daleko to víc. Jo, to víc, jo, to byly, že jo, to mezi sebou, že jo. Tam ty včely nebo vosy, co to měli vosy? To byly, oni byli zvosařený. No, celý. To víš, jo. A to byly včeličky, že říkám, přece včeličky tehdy, jakože si dávali. Píchali se, jo, to víš, jo, to si jste byli v komparzu, to no, jsem nevěděl, jsme, no, to jsme budu dávat, no, tak se musel no, to podívat. No, to vás taky píchali. No, no, to ne, no, to nepíchali. Ale ne, nás tam nic, my jsme, to ne, no, a to slušně zaplatili, tačka, pomohli tehdy. Jo, to bylo dobrý, no, pak jsme si na dobro večeři spolu ještě. No, no, to nám dali, to nám, počkej, to tehdy nám to vyplatili, to... Hlecka! Leva to byla, ne, nebo co to bylo, ne? Ale jaký leva, co, prava, no, to, co to povídáš. Ne, no, to byla přece, jakože dostanem to v měně. No, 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 to bylo RVHP všecko. No, to byly ty papírky takový přece, no, no, že jo. No, no, jsme dostali potom. Jsme dostali poukaz přece a mohli jsme si koupit dva ESO párky, že jo. No, to ale, a byli jsme to pěkný potom. Co? Ježišmarja. No, ESO párky, víš, jo. No, tak to byly naše, to byly naše filmy, co jsme všecko dělali, víš. No. No, co musíme někdy... Ještě tady někde ten poukaz mám na... Na ty... Ještě to máš někde... No někde mám... To bys mohl někdy najít. Ale pak už to zrušili, no, to, jo, takže teď... Já, že to byl, mám... byl strašák ten Lábus, jak tam vypadal. To byl co hrozný. No, taky se choval, jak tam tu kytaru. A já jsem ho chtěl, aby se mi podepsal. Myslím, že jsi mi podepsal, řekl, co, že teďka nemá čas, že si musí broukat tu melodii, aby se to... No. Petriku, kam jdeš? A ne, už nemůžu naše poslouchat. Já jdu taky s tebou. No, no. No, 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 mladý. To je ta mladá generace, ta nic neocení, ta nic neocení. No, že ne, člověk se nezavděčí, rozumíš, jenom by brali, ale aby tak něco dali. Dali to ne. To ne, no. Tím Páťo souhlasí. Jo, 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 jo. Brát ano, dávat ne. Co? Jo. Brát ano, no, brát, dávat ne. No, kam brát a dávat, no. Že jo, jo, jo. To je Patrik a Růžka, tam jsou společně. Jo, no, no, jo, no. Jo. Je. Tatko, prosím tebe, co to... Co je? Prosím tebe, ty jsi já nevím, co jsi to celou noc vykřikoval zase. To vykřikoval jsem, no. No, ty jsi mě tady úplně, to bylo, jsi mě zavalil úplně. Já se mi se zdálo, že na mě spadl nějaký balvan. Co jsi to vzal na sebe zase? No a co, lidový milice? No to máš ještě podat ty trenky o tamtoť. No, co tam je napsáno, ať je košický vládní program, no, tam máš, prosím tebe. No, to je hrozný, to je opravdu celý zahnědlý ze spoda, no to je hrozný, já nevím, taky jsou, no, tak už vyměň. Víš, jak to máš dávat dopředu? No, jsem tě, co povídáš. Mně se zdály krásný sny. No, to jo, teda. Tehda, jak jsem byl u Lidlových milicí. No, to věřím, no, to já byla s tebou, to mi nemusíš povídat. No, jsem byla s tebou u milicí. Jak jsem se tam naučil báseň? No. Rudé zpěvy. Ale prosím tebe, nech to jsi vykřikoval celou noc, prosím tě. No dobře, no a co má být? No, no, prosím tě. Z černla mračna jdou a jdou, světy se svíjejí křečí zlou, temno a bouře blesky den ze dne a přece jenom zbabilec bledne. Ztroskotali jsme tolikrát, my, dělná třída. Tačko! Ty co mám rozbil postel, jak do toho mlátíš? No. Proletariát. Zabloudili jsme v tmavé noci, zrazeni byli jsme, boženo, bez pomoci. A přece jenom vždy a ve zdejší, za chléb se bijeme zdejší.
Paťko! Někdo klepe. Ale prosím, tam někdo za chléb a všechno, co k němu patří, až budou lidé svobodní bratři. Jsi si pamatuje ze školy. Silnější denně a uvědomělý oslavíme svou rudou neděli. Paťko, kašleš, prosím tebe. Ty jsi vykašlal středu teďka. Ne, neříkej. No. To znamená, je to po úterku nebo po středu? Ale prosím tebe. No. Jej, tak pojď už. Pojď do kuchyně, pojď do kuchyně, no, prosím, tady te... Ježišmarja, tak... Ježišmarja, tady je lidu! Ale! Co tu dělají ty lidi, pro boha? V našem bytě, jak se sem dostali? No to je hrozný tohle, to, co tu ty lidi dělají. Já nevím, no, to jsou možná bratři. Ale bratři, prosím tebe, co to... Přáteli, co se tady děje? Co se... Ježišmarja, co to je... Ruško, kde je Ruška? Zavolej Rušku. Já nevím, kde je, no tak co mám dělat teďko? No tak prosím, podívej se na to, co tady máme v kuchyni. Prosím vás, jak jste se sem dostali? No nevím, to nechápu. No. Co tady děláte v našem bytě? No co se šmarata? Co, paní, co, vy se smějete, co tu děláte, prosím jo. vás? No, co tu děláte, no řekněte nám, no já vás vůbec neznám. Z domu nejste, to bych znala, cože? Podívat, tak se koukejte, no, koukejte se na 150 kilo, prosím, tady se koukejte na mě, to je nádhera, vidíte asi. Pojďte se, jak vypadá nádherně. No, pojďte se, jak vypadá, to, co to má za trenky, tačko, lidové milice ještě, Ježišmarja, na tu hostodu, celý zahněrný ze spoda, že se nestydíš. Mrtvýho králíka, to víte, že jo. Já jsem rád, že jste se přišli na mě básníka Mirko Hýla podívat, já jsem velice rád, mě to těší, protože mé dílo určitě znáte, a že jo. Prosím tě, Mirko, nech toho. Ale co bych nenechal, já nenechám. No tak prosím, tak máš. Já vám řeknu báseň Muži z Jirska. To byla jedna z mých prvních básní. No co je, Ruško? Ruško oblece, běháš tady nahazou tady lidi. Ale je pěkná, hezká žena, že jo. Podívejte se na ty nádherné dvorce, to je překrásné, že jo. No. Mirko, kam si dal tu můj podpadu? Ale prosím tě, máš ji tam zachumlanou mezi ubožákama ji máš tam. Jo. Třetím a čtvrtým dílem, vyzvedni si ji. Tak kde je ubožák? Ale prosím tebe, tam v knihovně mojí, jo, prosím tebe. No. No, já vám řeknu báseň, víte, já se, když mám tady takové publikum dneska, to je mimořádný zážitek takových lidí, to bude sousedka, ta Moravanka, ta bude žárlit, že k ní nechodíte, ale k nám jste dneska přišli. Muži Zícka, znáte to? To je moje jedna z prvních básní. V 5 hodin ráno šlapu po chodníku, v bandasce držkovku. Držkovku, no. Vysušanský komín kouří, strojí úsměv vládného a strohé čest. Nechceš dělat tak povědu? Píchačky, modráky, upocené šatny, bum, prásk, rach. Rach? Kakofonie soustruhů. Soustruhů. A kantinská se směje. Směje, je. Taško, nech toho tady dbáš, jo. Několik fórů šťouhnutí do žeber a jdem na to, chlapi. Bum, prásk, rach. V zádech bolí, ale nevadí, kohout sirény volá, a zas nový den otevírá náruč upoceným tvářím mužů Zícka. Tak to byla moje báseň, taková jedna z prvních. Já vám děkuji, přátelé. Takový ohlas jsem měl naposledy na schůzi svazu spisovatelů v Charkově před 50 lety. To mě opravdu moc těší tedy. Ježiš, to snad není. Já ani nemám těm lidem, co bych dala, prosím. Ani nemáme kafe, máme tady jedno kafe, co je tohleto. Nějaký kytičky nám sem dali. Ne, co mi... Co to je tohleto? A Sergej mi to přines. Jaký Sergej, Ruška, prosím tebe, prosím tebe. A co má být? Co povídá? Sergej. No jaký, ježišmarja, no jakým Sergejem chodíš? Nechodím, ale... Ty jsi chodila s tím lábusem před lety, to by bylo lepší než Sergej. No to bylo strašný. No taky je rudej celý, ale aspoň ne tolik jako Sergej. Opravdu fakt to nechte. No prosím tebe. Tak jsme seriózní, jsme v rozhlase, je to veřejné vysílání. No v rozhlase, no. Prý jsme v rozhlase, jsme tady v kuchyni, ale prý nás to přebírá nějak. Jsou tu nějaký mikrofony a prý nás to bere. Já nevím, já jsem chodil do veřejných podniků, ale... No tohle to je něco jinýho. No, prosím. Ježišmarja, se z toho zbázním. A čí to je teda kytka? No to já nevím, co to mě, to jsem dal do kytku. To jsem dostala já. Ne. Já si to nejsem já náhodou. Byl den matek nedávno, že jo. A já jsem opravdová matka, já jsem taková Tatra matka, víte, co vy. No to bych řekla, že jo, já všechno musím zvládat doma. Ale myslím, to byl den zmatek. No jistě. Zmatek tu děláte jenom ne, vy. Ne, prosím vás. Já jsem se hezky prezentoval teďka. No. Přátelé, vyjde mi další básnická sbírka na podzim. Bude se tam v Ticho v urně. No, všecky vás zvu na to. Bude taková malá autogramiáda. No. Já vím. No. Máš ty svoje básně i po smrti je tma. Taťka má senou rýmu občas takhle. Prosím vás, uvědomte si, to je veřejný vysílání, jo.
No prej to dneska vysílají veřejně, prej to bude. No prej řekli, že jako kolikátej? No prej tisícátej, no. Říkali, že se, no, že prej po tisíci nás někdo poslouchá. No že to byla ta sousedka z Moravy, to chápeme. Ta má hrnec nás každý den, ale Ježiš, že zrovna tolik lidů nás poslouchá. Ale tady, když přijde, no to je strašný. No to je hrozný, vždycky tam má vždycky. Pamatuje, když jsem přišla? No Ježišmarja, to je strašný. No. Počkej, někdo zvoní, tak počkej, snad to není ona, to by bylo, kdyby to byla ona. To by bylo, kdyby to byla ona. No to je hrozný, já slyším takový kravál na ulicu, a co je to tady? Celý barák není lidu u vás bytě. My tady slavíme ti. No, vy ti slavíte, co slavíte vy, prd slavíte vy, slavíte. 30. výročí rozhlasu. Takové prosím vás, co není k bytě, ale těch blbounec, co to pitomci, celá ta rodina. Halte, nechte toho. No, že nepřejete ke mně, pane. Smrdíte zelím. Ale prosím vás, dejte si to, rádi hojíte vždycky potom to zelí ke knedlu ve psu. No. Jen říkejte. No, já teda žásnu, takovej klid u vás být je, kdo bys to pomyslel, já mám ta hezčí. Helgo, tohle tady chyje teda. Chcete se podívat ke mně, chcete se podívat, nasledanou, chcete ke mně taky, no. Taky bába jedna tam, ta jsem, to je vždycky, já nevím, co vždycky se musí. No prosím tebe, co tam? A že smrdí, tak co smrdí? Ale prosím tebe, podá to zelí, musí takhle to. Tati, fakt toho náš. No. A dělá mě to, nebo co? Hele, uvědomte si, jo, jsme seriózní, jo. Tohle to je Československý rozhlas, dvojka. Taky Československý, my jsme rozděleni, prosím tebe, co to meleš. Taťko, už dávno jsme rozděleni. No, jo, kdo to rozdělil? Já to nerozdělovala. Když jste rozdělovala vždycky to jídlo, co si kradla v jídelně. Ale to rozděluju pořád, ale republiku jsem já nerozdělil. Prosím vás, fakt toho nechte, buďte trošku seriózní. Je to Český rozhlas, dvojka, a přišli se na nás podívat. No, my máme radost, že jste přišli z takových lidů tady. To teda opravdu jo. Taky bychom jim o sobě něco měli říct teda, já nevím. No a co by si chtěla o sobě říct? No tak já jsem Božena Tlužařová, vy jste tady lidi, já jsem prostá obyčejná ženská, teda krade. Ne, no prosím tebe, co to povídáš. Jenom někdy, prostě si beru, když děti nesmí, no, ve škole, že jo. Teda žehlí pere, jsem chtěla říct. Pere, meje nádoby, všecko, ruce jak lama vytahaný, no. To vám něco můžu říct, no. Tady je, já jsem Jirko Hilbásný, já už jsem se vám představil. Žil jak pro vás, víte, jak říkáš. Říkám, ruce já jsem se vám představil jako básník, já myslím, že už se brzy bude učit v čítankách o mé tvorbě, velice brzy. Jsem nejstarší z této rodiny, i když této rodině naštěstí nepatřím. Mirko, teď mě napadlo, když tady máme takových květin, udělí něco třeba na tuhletu. To je poměnka. A to není poměnka, tohle to poměnka. Poměnka byla vždycky předtím. Předměnka. Ne, to je poměnka. To je nějaká krásná květina. Já jsem napsal o květině, jak jsem napsal celou sbírku. Jmenovalo se to Váza bez kvítek, se to jmenovalo. No to asi před 20 lety jsem to napsal. Ježíš, ale Mirko, to musíš, ale, protože ale... fakt, když to, já když to slyším, tak se celá odevřu. No to prosím tě, to bych nerad teďka tady před lidma, to bych velice nerad takhle, no. Já tam měl takovou básničku, to si pamatuju, ta byla nejkratší. Žádná kytka není pro dobytka, no tak to bylo celý, co jsem tam, to byla ta jediná, co si teďka dneska ještě pamatuju. Vážně, jo. No, to byla jediná, no. Já nevím, co mám dělat. A vám nemůžeme už nic posloužit, to víte, my jsme lidi, sotva, tačka je na podpoře. Já beru jediná živím tu rodinu, jediná ze všech to živím, to mám. A Ruška taky moc toho neviděla, Patrik teda nevěděla. Ne, já se snažím prostě, no. Ale mě to fakt jako štve, jako, no. Rozumíš? Protože furt jako něco dělat, jako a proč? No proč? No protože já bych taky něco dělala, ne? Co chceš dělat? Koukat do zdi? Nebo co? A víš, nejlepší? No, prosím tebe. Radši budu koukat do zdi. Koukej na váleček tady, a proč se díváš na mě? Já se nedívám na tebe. Já se jenom do zdi. No díváš se na mě furt. No protože ti... Protože já vím, to boko mám... Přátelé, prosím vás, nehadejte se. Trošku šmidrá, Růženka. No tak bože můj, to se stane, že jo, samozřejmě, no. No tak máme z vás velikou radost, že jste přišli a že nějaký tisícátý díl, to jsme opravdu netušili, že takhle vlastně už ta naše rodina to takhle dopracovala. Po tisíci prý nás nějak snímáte, no jo, ale to... Máte tu nějaké tajné, nějaké ty vysílače nebo ty mikrofony, já to vůbec nevím. A to tady je, to tady... To někde asi teda bude, no, tím pádem. No, to jsem vždycky dávali, já. Ne, měli bychom něco říct. No, myslím na úvod, směrem na závěr. No tak... Tak to řekni, Páťo, něco hezkého. Já to řeknu. Tak poděkuji lidem za tu účast tady a něco hezkého řekni. No. Spoluobčany,
To prosím, tebe to není nějaká schůze, co jsem na milici, no. Nebo co to tady meleš? To jsme vždycky takhle říkali, no tak co... No tak povídej. Prosím no, tě, tak, nes... No, no, dobře, no ale tam... nechte táto mluvit, má pravdu. No děkuju, synku. Jak jsem to říkal? No spoluobčané se začal, no. No vlastně, proč jsme spolu? Teď nejsme žádný spoluobčané. No my jsme spolu už leta. No to jo. Spolu, to jako no ale proč by tím měli být s něma? No tak protože dneska přišli, tak no tak dobře, tak. Občané, bez spolu. No to bez spolu, tak to řekni občané, no. Už je jiná doba. Jo, už je? Jo. No, to víš, že jo. Chtěli jsme vám... poděkovat. Chtěli jsme vám poděkovat za tu účast, že jste dneska přišli, že jste věrní posluchači a těšíme se do další díly. A protože zvukový mistr byl škod na mě, takhle už dělá rukou, protože náš díl prý trvá jenom 4 hodiny, tak už musíme končit. Mějte se krásně a krásně. Počkej, já jsem to chtěl ještě říct. No tak ještě něco řekni. No na úvod to závěrem. No tak to řekni. Ať žije, co ať žije teďko? No, ať žiju já, tačka, Ruška, no. Patrik a tady Ježíš, Veneček. Ježíš, tati, ty jste se zvoral. Ale ne, prosím vás, já jenom chci říct, jako, že jste dobrý, že jste to tady vydrželi a že je dobrý, že tím, že to je nekonečná rodinka, tak vlastně to budete sledovat až do konce svých dnů. No to je hezky teda, Patriku, to je opravdu moc hezký tohleto. No, jinak no. Tomu kluk taky neříct, viď ty. Co? Nevím, ale prostě tak jsem to cítil. No, no tak... je to cítit, no. Tak přátelé, tak vám děkujeme, budeme snídat pomaličku, tak už vypadněte. No, opravdu.